I am Batsk. Ahoj všichni, ahoj Loko, Ferko, Ferko, Korný, Alexandře, znova Roky, znova Krakeny, ahoj. Musím mu dát nějakou čepici, vypadá kreten. Jo? Přede mnou se neschováš, ajzlej, mám ruce pod suký, já nebojím se je použít. Gogoušku, děkujeme za 19 měsíců, děkujeme za recepty, holomku, ahoj. A děkuju. Pa. He. Poslední expozice. Jo. Co mi je? Už mám také debilně tu kameru. Čau, uzanej chlébíčku. Jo. Klobouček a potřebuju kováčka ochranku. Čau, nerdíku. Haha. Takže tady mám tohle auto, vole. Čau, drakosi. Čau, Fostere. Zblázni. Proč jako? Jsou dva, no. Jeden má peklo a jeden já, no. Nerozumím řeči tvého kmene. Už mě to překvapuje. Ten idiot tady není. Kde ta pitoma blbá? Vola si nepamatuju, kde je ta... Kde je ta... policejní... On tam není, ty vole, ten blbec. Kvačku. Čau je ty, čau veterány. Já s písíčkou jdu jako kurtaček. Ahu. Ahu. Tam čo? Dobr, dobr. Kretel, jako jezdíš jak magor. Jo. Co to nestřílí? Já si chci právě to turbo, jestli mají. Čau peklo! Ty vole, nemám ochranku, nemám tady díku. Kováč tady není, že bych aspoň zbraně nazbíral, ty vole. Nikdo tu není, kdo by mě prostě dokázal. Hele. Co, opravit? Dobrý den. Dobrý den. Jo, sláva. Vás naučili zdravit? Helejte se, chlapci. No, já jsem zdravil, no. Dobrý den, no. Jo, to se omlouvám, to jsem vás neslyšel, pane. Chlapci moji. Máte tu auto, aby to jako jezdilo jako turbo? Turbo? Tak se podíváme na sklad, že jo? Jo, buďte tak hodný, chlapci. To je skvělý. Ty jedeš, veteráne. Ježišmarja, slepili se vám prstíčky dohromady. No, to máte špinavý trošku, tím. Tak, je to opravený, máte to zase jako starý. A co to turbo, chlapče? No, pro to turbo běžel kolega, že jo, jestli tam je, ale já si myslím, že není. Není. Hele, ale byla hezká ta červená. Nemáme turbo. Vy nemáte turbo, co jste tu za podnik, ty vole? No, město nás nedotuje, tak bohužel nemáme ani na turbo. Jak to, že vás nedotuje? Vy prosím, nechte si ty keci. Málo materiálu. Objednáte, ne, někdo si to koupí a máte to zpátky. Přestaňte tady chodit, máte se mi z vás hlava. Člověče, slyšíte, pitomče, hello. No. Aspoň si procvičíte krk pěkně. No, ty vole, to je síla. Jo, to je taková, já tomu říkal ta červená, víte, je taková jako ta línie, kdy už jako fakt pálí oči. Chlapci, no, nevíte, kdo by měl... No, já si myslím spíš, že tam je hnědá línie. Nevíte, kdo by měl turbíčko. Turbo. No, já vám turbo prodám, jestli chcete. Jo, a za kolik? No, za 160 tisíc. Jděte do prdele, vole. Jděte do prdele, zůstaňte tam a zavřete 28. Jo, není hambavý, sloděj.
No, jaký zloděj, ukažte, jaký to máte, hezky. Hele, chlapci! No. Prosím. Nevíte něco o žlutejch? O žlutejch. Žlutí bejvali v hoodu, ne? Vagosáci myslí. Já je mám v hoodu, ale... Nelezte mi moudě, prosím vás. Krátka, já vám to teda znovu opravím. Máte jo, promáčky. Nevíte co o žlutejch, mě totiž unesli nějaký žlutý. No, žlutý. Vagosáci nemyslíte žlutý. Já nevím, já si to nevyznám, celý žlutý byli, auta byli žlutý a unesli mě celý asi to byly Vagosáci, že jo? Jo, Vagos. Jo. Chlapci. Vagos, víte, to nevím, víte kde mají za moc se bojím. Chlapci, máte zbraně? Nemám možná tady nějakou... Ne. Dobrý, a když se nebude ptát pan starosta... Máte zbraně? Máme zbraně, potřeboval bych tak zhruba dva členy do ochranky. Potřebuji ozbrojený, ale neozbrojený. No, tak o toho máte policejní složky, ne? Máte nemoci? No, tak... Připadáme, že jsou spolehliví? Ty šulí? Máte toho, ne? Toho pekla, koho? Nebo jak... No, ale peklo ne? Momentálně vyřizuje dodávku tanků Abramsu momentálně. Jo. Jo. No. No, a kolik se platí za takovou hránku pro tak důležitýho člověka? No, záleží, jak moc budete jako fungovat, jo. Pokud to bude, pane starosto, prosím, ustupte od pana starosty, pozor, pane starosto, prochází, pane starosto, něco k pití samozřejmě, jako tak opravdu. Podle toho, co bude dovolený, že jo, jako pokud tě můžu rovnou mlátit a střílet, tak asi nemám problém. No ne, tak jako pokud na mě někdo, být na mě někdo šáhne, jako zmuchla těch papír, to je osvý. Jo, to klidně můžem a nechápu, co tady dělá tady ta paní, ta tady vůbec nepatří. Kera? Je, to je kačika, paníko! Ani do prdele. Proč jsi něco neprodal, ty vole? Nezlob to se, ale to je moje dcera, víry, to je kačinko. Ježiš, jo, tak já ji upravím. Ona šla jenom čůrat tamhle do křoví, vy jste fakt idiot. Kačinko, tamej. Já jsem myslel, že tady jde krás, že jo, jako jsem kvěl bez auta nikdo nechodí. No dovolte, lidi, je to moje dcera. No nic, tak až se probere, tak ji pošlete domů, no. Ne. Jo. Bojte, tak no odej. Ale jak říkám, jako ochranku dokážeme udělat, je to na hlavu 20 000 za den. 20 litrů za den? Za den, no. Mám ale pár požadavků. No. Sako, bílá košile, černá kravata, černý vrejle, douší na sluchátka a tak dále. Neustále přítomnost na vysílce, jakmile něco budete ty, Tomáš. Co? Pojď pozor. On jel tady, pan Josef. Ten mladý Weasley, prosím vás. Jo. To víte, že jo. A co s tou vaší dcerkou, naporcovat nebo? No dobře, ale pak mi vraťte, jo. Užijte jo, si s ní, hlavně nejlíbejte, jo? Můžete toho nechat vyjde, jo? Vám není hamba. Já porcoval. Porcoval? To vypadá, že jste hoďte brka nebo co? Vám není hamba. Kačinko, tamej. Tady si pojďte čuknout, tady. Pojďte blíž, tady paní. No? No, skoro jste se trefil, no? No nic. Tak čo? To si tam hodně brkali, nebo čo? Tak čemu nepady? Dobrý děň. Dobrý. Děkuji, já vám máš to zaplatit faktoru. Jo, pohodička. Serus, more. No, já nevím, jestli by byl ten vhodný, já bych asi všechny hnedka mlátil. More, dyk, dylina. Jako když někdo, jako je to o tom, že když takhle třeba budu si kým stát a řeknu, já vás vedu, ochranka, a už ho berete, dokovat neskudu, dnes. No jasný, ale jako uhňu. Dík, už si dostal fakt. Třeba uhněte od pana starosty, jděte na hol, víte, nebo... No, tak jako rozumím, no, ale asi nejsem ten pravý, já bych je hnedka střílel totiž. Jak jsem tu bol, tak jsem bych jo. No. A kdyby chtěl koupit od vás nějakou pistolku, nebo... No tak máte zbraně určitě. Jaký malý třeba Simonek, víte, takový ten revolver, nebo... Tak to si můžete koupit přece v Ammunitionu, ne? Když jste bejval. Ty vole, díky moc, ty vole, vy mi fakt pomůžete, to, ty vole. Vy mi říkáte věci, co vím, ty vole, jako když se zeptáte, jestli máte rohlík, vy mi řeknete, že tam je Tesco, ty vole. To vím taky, co máte vy. No už mám, to by se ve mně hlubo. Jako byste potřeboval zbraně, jako? Ty vole, asi nějaký normální, jo, Valtry, ty vole, uziny, kuziny, jo, kamaros. Jako Voltra koupíte v Ammunitionu, to víte, že jo, ale jako jestli potřebujete něco lepšího, tak jako to by třeba jako šlo, že jo. No tak, o co jde? Stačí říct, ne? Kolik to stojí? No, tak jako to je drahá záležitost, no. Ty vole, to je, když se vás zeptám, ty vole, jaký máte hovno, a vy řeknete, jo, občas to vylezí ze zadu, ty vole. Já se vás ptám na cenu, ne. Neumíte mluvit odpovídat. Hovno mám klasicky hnědý, občas černý, konkrétně a když je to špatný, tak zelený, že? Vole, já se vás něco zeptám, vy mi odpovíte, ty vole, když se zeptám, v kolik jede autobus, a vy řeknete, jo, jede, prosím.
Žáčo stádě, a kady dostal infarkt? Jo. To jsi si ráno správný prášky? Dia. No vy? Zase si správný léky? Dia. Ne, tak doporučuji vám buď to zvědí doktora, nebo prášky, který vám předepsal. Bohle, já to se předpisal. Ty vole, co žvíkat? Já mám pro sebe akorát tak... Nic. Já tak rozprávám. Jo. No a potřebujete něco, nebo? No já jsem se vás iba opetal, či máte infarkt nějakady. Ne, ale přijďte příští týden, máme dostat zboží. Jo, děkuju. Pavre, tak projdám. Vykrce. Tak čau, patřím, mluvím s tebou. Já jsem tady, jo. Jo, odpověď, ty vole, neříkej mi dělo, nebo ti buchnu, ty vole. Pane starosto, snad ne. No jsi vychovalej slušně, nebo co, nejsi kojenej, nebo co. Já jsem byl na umělým, že? To mě nepřekvapuje, to vidím, jak máš ty vole ty zuby. Tak čau! No dobrý no, hele, SMGčko je za kilo no. No tak to stačí říct, ne? Já se pak když tak dostavím. Dostačí no, říct, já přijedu. Kolik jich máte? No. Kolik byste potřeboval? 7. Cože? Co? 7? Ty vole, co je? Vy neumíte počítat do 7, ty vole? No vím, to jsou moje dvě ruce bez tří prstů. Jo, no vidíš to. No, tak jako jestli hele, Eva byla. Ty vole, nestarejte se furt, jestli mám nebo nemám, vy mi musíte být. No, vidíte to. No, to asi není problém, no. Není problém, výborně. Tak až přijedu, tak jenom to dáte, já zaplatím a my jedeme dojít, jo? Jenom Emma může no, dát. No, tak na své. Jak se jmenete, pojďte si. No, říkejte mě třeba, pane Peklo. No, to těžko. Peklo level 2. To těžko, to zapomeň, něco jiného si myslí. Dobrý. Tak, Frank. Dobrý, čoko. Dobrý. Čoko, taky čoko, já nejsem čoko, ty vole. Ej, co jste teda jméno, ty vole? Frank. Frank, dobře. Takže se, když se tady zeptám, jestli je tady Frank, tak budou vidět, o komu mluvím, jo? Možná jo. Ty vole, možná, ty vole, vy jste mnohem blbej, ty vole. Žikry jste, prosím vás, víte, kdo je Frank, chlapci? Já jsem Frank. Co? Já jsem Frank. No tady je Frank. No, no sláva, no, tak kdybych ráno přijel a ten idiot tady nebyl, tak budete vidět komu zavolat, když něco potřebujeme. Tak jsme domluvili, tak zatím, no, pa. Jasný, díky, na schle. Na schle. Ty vole, natvrdlejší fakt ty vole, ty v prdeli. Tady je to fakt jak na PD stanici, taky ty vole, jeden natvrdlejší než druhý, ty vole. Pardon. Mám přijel patu. Patu? Buďte rád, že jenom patu. Vaše dcera. Co se na to lidi do ochranky? Já jenom na tu fízu. Zvládnu. Třebu lidi prostě do ochranky, do brutální ochranky. Bude nás 10 nebo 15, ty vole, zajedeme do paleta, ty vole, zrstíme. Potřebu na to... Že za Andy Rocka, že Andy Rock to má prsty. Chci ho nechat uníst, svázat, rozmočit, nakrmit si brbičky. To bude prděl. A já potřebuji tu ochranku, tam je něco taky, ten vycený, jak se zeptáme, jestli by někdo to dělal. U asičů bych se mu zeptal, vím, že to jsou poserutkové. Počkej, to je úč. To turbo nemají ty vole, ty dřeváci. Zastoj. Uj. Ty mě taky ty vole, ty pakoviny, sorry. Není možný. U něj. Žádná meta, chlapci, jo. Napíšou. Pokud to za parkování. To je pravda. Vždycky jsem to tady vybíral. Otahoval. Já chápu, co myslíš, ale nemůžeš tady metit přece. Musíme to nějak, musíš si nějak to, že jo? A ne, že ke mně přiběhneš. Scházíte lidi do ochranky, že jo? Aha! Dobrý den. Čau, veliký chávo. Čau, Sony. Dobrý. Máte na žlutý ptáky? Teda, co jsem říct. Pane, zeptám se. Nechtěl byste si přivídělat? Jo, chtěl. Scháním lidi do ochranky. Ty vole, tak to můžu jít? Ty vole, kečej, no. Mám požadavky, černý sako, bílá košíle, černá kravata. Jasný? Tak jo, a budete mi to muset nadiktovat. Nadikt? Co vám mám nadiktovat?
Černý sako, černý kaloty, bílá košile, okay. Černá kravata, bílý rukavičky. Černý brýle si vemte, to je mě vůz. A jste uzbrojen? Jo. Jo, jenom a vy, Holomku. No na co koukáte? Kolik si tak přestoupujete za to? Výborně, teda vím. Tak čup. A mě to jedno, kolik nabízíte? Dávám, ty vole, 5000. Dobrý? Jo, 6. Zdravím. 4. Dobrý. Dobrý den. 4,5. Ne, 6. Tak 5. 6,5. Dobře, beru. Hovno, řekl jste 5, tak ticho. Tak, ne, 6. Ne, ticho, jděte se převlíknout, teďte, kde mě nalíte. Dobrý den, pane. Jméno? Dobrý den, no já jsem André. Já jsem vás tady nedávno obsluhoval, nebo několik týdnů zpátky, pravda, vidíte jsem stál na druhé straně baru. Přesně tak. Hlejte se, scháním lidi do ochranky. Šup. A? Jo, tak to já nemůžu. Proč jako? Já se bojím zbraní a násilí. Jo, proto máte open carry na záde katanu? Jasně, ty vole. Znám teď ty, řeknu rovnou, že nechci, vole. Ne, však já si dělám srandu. No víte co, tak jako... Hele, tady frajerovi jsem na 5000, vole, jde se přemlíknout. Chci jenom, abyste měli černý sako, černou kravatu, bílou košili, rozumíš, jako abyste vypadal jako okanka. Jo, a to potřebujete jako teďka? Černý mlečky, no jasně ty vole, jasně ne. Jsem ozbrojen? No, zajisté, já vždycky. I nesmrtící zbraní nějakou? Nesmrtící? No, vole, baseballku ty vole, ne, nebo něco. Hele, tu mám, ale teď jsem si odkládal do auta. To je jedno, chci, abyste byl připravený, kdyby náhodou něco, abyste někdo se ke mně nepřiblíží, jako uměte, ustupte od pana starosty a tak dále. No. Mluvím, poslouchejte taky. Jo, poslouchám. Jo, aby se někdo ke mně nepřiblížil, by mě jenom napad nebo něco, tak už zmuchlaté jak papír. Jo, udělám si papír. Kdyby vás napadnul, pane starosto. To byste se divil, víte, kolik unesli mě nějaký žlutňáskové žluté kautek a střelili mě do kolen. Hajzlové to jsou. Pojď sem, blondiáku! Co pak? Dobrý den, pane starosto, ne? Já se říkám zdravím. No zdravím, říkám dobrý den, pane starosto, ne? Jsi jaký temnej, vole, co je s váma? Počkej, ale on není pan starosta, to je Edward. Já jsem starosta, ty vole. Idioti. Můžete mi přestat kládovat tím jídlem, no, dobře, ne? Jo. To řeknu, ne? Hele, když se nechcete si přivydělat, blondiáku. Čím? Zabít starostu, nebo? Kdo je ten starosta? Šéfe! Teď se reagujte, chlapci! Vlastně, jo, vlastně, vy jste starosta. Aby vám něco neudělal. Přesně! No, pane Planě Blondiáku, prosím, odstupte. Udělám vám čo romo, přesně, přesně tak, chlapci, tak je to moje. Když bude někdo drzvěd na pana starostu, jo. Už ho máte držet pod krkem v kravatě, ty vole! Bude čo romo. Sejmi ho, nemaj ho, sejmi, vole, vstaž ho na zem. A to je můj šéf, pane. Já vím, dělám fory. Mám ho spoutat? Tak poslouchej, tak co? Co? Půjdete nebo ne? Za 5. Kam za 5? Do prdě letí kravou 5, ty vole. Ježíši Kriste, ne, za 5000, černou kravatu, černý sáčko, jestli jste ozbrojen, černý brýličky, no, v ochranku. Panu starostovi. Tak... To ne, to je málo 5. Prosím. Tak tolik peněz si půjděl pohromadě a posekli, ty vole, bookmaker, ty vole. No, naposledy se spadá na účet. Prosím? To ne, 5000 každý čtvrt hodiny, ne? Nebo tak nějak. Já nevím. Dobrý, fešáku, jsi převlečený, ty vole, tady začínáš, vole, počítat takovou matinkou, než na mě, ty vole. No tak do té doby, než budu znát částku, tak se nepřevleču. Já jsem to říkal, ne, ty vole, ty jeli to, když jsi s tím souhlasil, ty pako! Za 50? Já jsem nesouhlasil. Já jsem no, zatím odpovídal na vaše dotazy. Dobrý, tak pane v klobuku, pojďte prosím vás, ty vole, protože tady s těma dvouma telatama, ty vole, tady ztrácí čas, tak jako nebudu. Jo, mějte se, Hele, je to jednoduchý. Černý sako, černá kravata. Jste pan tajnej, kde že? Jste? Jo. Chcete jaký alkohol? Bílý košel, nechci, já chci, abys je poslouchal teďko. Já tě poslouchám, já vás poslouchám pak dál. No to by ty holobku jeden. No pojď. Necourej se, ty vole, nekulhej, pojď. Měle svým přestal to, to nebýt v obejí. No prdele, mám klíčky. Máte hezký auto, pane. Děkuju, ha ťa ťa. Počkejte, já mám svoje auta, jestli můžu zaparkovat na parkoviště. Mně to je jedno, tak si tím převlíknout a... Ne, tak je dojezte. A už se s tebe začínám se s tebe potit trošku, víš? Jo, já se potím furt. Jo, to znám. Hlavně tam dole, co? To je hrozný. Jo. Já potřebuji to turbo do toho auta.
Ty vole, pardon. Dve. Kvizaní ti 30 tisíc za turbo. No, to je furt lepší 160, ten kretem tom, který neměl nabízet takový prachy. Víte kam musíte? Musíte do toho do Sandy, nebudete, tam mají za 30 tisíc turbo. Tam nejedu, tam se bojím. Já vás tam jedině s 20 členovou ochrankou, jinak tam nejedu. Jo, dobře. Tak upaluj holubku, já si zatím zajedu do toho atomíku, jo? Vyzvednu tě tady! Božina, haj, já tam jen zapomenu. Haha, tu zapomenu. No prdele. Jo! Stormy, kde jsi ty vole? Láďo, kde jste ty vole? Vy ochránky vole. Ale jsem to přejel. Já tam chci to turbo. Já tam chci to turbo. Já tam chci to turbo. Turbo tam co? Turbo tam chci. Já tam chci to turbo. A co jsi mi říkal? Čo to je fára s trapem? Dobrej! Helejte se, pane! Co Ježíš ty vole? Vypadám jako Ježíš nebo co? Ne, tak jste co? Pan tajnej. No. Pravé opravu nebo jak? Jo. Jste pardon, máte tu turbo? Nikolás, máme turbo. Já nevím, nejsem Nikolás ty vole. Jsi vás ptám? Chcete ho za... Ne. Za 20, že? Jo. Jo, chci ho tam, dej mi ho tam, chci ho tam, tak se ohněte. Jo, chci ho tam, dejte mi ho tam. Za 25, jo? Jo, narvěte ho tam. Jo, tak ho vyrob a přijeď. Tak ho možná to trochu štípne. Prosím vás, pane, vole, člověči, máte špinavý nohy, to je hnus. Hele, on ho vyrobí a přijede hned. Poslouchejte, vy šuliny tady s tou maskou, no vy jste oba, no to je jedno. Hele, schádím lidi do ochranky, co vy na to? Jo, no na to, tolik nemáte peněz, že jo? Dobrý zase, tolik na mě. Jo, tak... Chlapi, ty vole, tolik sladný užijete na poslední. Tak kolik? Cokolik ty vole, jako kolik, chlapče? No těch peněz. Jo takhle, no kolik byste si představil? Tak stovku na den jako, ale 100 litrů. Se posral v kyně, ne? To je moc, vole. Vím. Dobrý, tak jeden tak ty si z kola venku, no, a vy? No, nevím, jako spíš, jak byste si to představoval vy, že jo, jako podmínky, jestli chcete, aby byl furt dispozici, nebo jenom nějaké události. Prosím vás, jedná se o dnešní večer. Jo, s tím, že vy budete jedinou, co mám požadavky, chci, abyste měl černý sako, bílou košili, černou kravatu, jo, abyste měl černý brýle, v uchu takový to na sluchátko, byl na vysílačce, budete kdekoliv, kamkoliv půjdu, jdete se mnou, jo, když se někdo ke mně přibude, bude dělat nějaký tak mu řekne, uní u toho starosty, nebo tím vybombím, vole, jo. Když se něco dá u sebe, mě bude chtít někdo uníst, nebo střílet, tak ho sejmeš, ty vole, z toho zadáme všichni, no. Jo. Ty máte zbraň? No, mám zbraň dost. Výborně, kolik? No, nevím, hodně. Co to je hodně, ty vole? Já nevím. Ty vole, nikdo nic neví, v tomhle městě jsou všichni nějaký. Ty vole, asi jsou erupce na slunci, zapomíná. A tak já si nepočítám každý den zbraně, no, že jo, kolik jich mám. Máte jako... samopal nebo brokovničku, no, taky, nebo něco. Taky. Za kolik? Tak tolik nemáte. Jděte do prdele, ty vole, ty vy se fakt všichni blbí úplně. Ne, hele. Za kolik já budu potřeba provolit své ty ochrankáři? No, co byste chtěl za zbraně? Ty vole, odpovězte mi, kolik stojí kulometr? To vám nesešenu. Dobrý, samopal. Jaký? Ty vole, prostě něco, co střílí a zabíjí lidi. No, s kadencí možná... minimálně ta. Jo. Jo. No, tak jenom, že ono je to jako rozstíl, že jo? Ty vole, můžete mě do prdele někdo odpovědět? No říkám, dá se koupit za 10, ale dá se koupit taky za 200, že jo, to záleží, která zbraň. Dobrý, no a co je ty vole za 10, co je za 20, co je za 30, ty vole. Ty vole, vypadám jako pojistný ammunition. Tak trošku, no. Jo. Jo. Ale chcete taky, seženu vám taky. Ty vole, jestli to je kilo, tak nechci, nevím, co je tak. No tak to je... Nemám teďka tak u sebe, ale... A neví, co je to tak. Já vám podám AKčko, jestli chcete. Za kolik, pali? 1 200 000. No, tak si jděte tam zase hrát po kousek dál, ty vole.
A nebo to, co mám na zádech, to 300. Jo, no tak si běž ty ještě dál hrát teďko, ty vej. Dobře. Na schedu. Hele, vydržíte tady tak 5 minut, já se pojedu na něco podívat a řeknu vám, za kolik jo, vám podívám. Jo, a kdybyste tak... náhodou měl nějaký kamarády, který by si chtěli dneska přivydělat 20, tak... Jo, 20, on nějak dlouho. Ty vole, říkám na večer. No a to je široký pojem, večer může končit v 10, kdy do kdy. Já to mám vědět, ty vole, třeba do, dobře do 9, no. A od kolika? Tak jo. Od teď! To beru, za 20. Beru. To je nějaký mechanik? Vám jsem něco nabízel? A má... Ale tak počkejte zbraň? Tady, já si pokoknu na ty taky, jo. Já čekal, a co je to tak? To je tak? To je taková... Rychlopalná malá zbraň. Jo. No, no, no. Střílí to jak samopal, ale je to malinký. Je to větší jak pistol, ale střílí to rychle. Jo, no tak se koukněte, a co to stojí? No to vám řeknu, já se kouknu. Jo. Myslím, že 15 tisíc. Jo. Jo. Ve prdeli, co? Ne, jo. Jsem. Že to je prdeli, říká Michal. No, no. Je peněz, tyhle ty zbraně. Už tam bylo to turbo? De, ne, jel ho vyrobit teďka, už je na cestě. Jo. Na blízko. Ty vole, nevím, prej, to je rychlopalka nějaká. Nemá to ochranku dneska, pane starosto? No nemám. A prvé mě unesli, jaký žluťáskovi. A to s váma byl, ne? To bylo předevčírem. Jo. Střílili mě do kolen. Hejzlové, a má v tom prsti ten krok? Teda, ten rok? To má prsty. Říkali, to že to má za ruky. Jo, že to mám prý za ruka, by řekl. Že tu, že jsme mu u toho Free Huxley. No, blbejče. A on na nás poslal, tady ty žlutý, jo. Ne, nebyl, vole, o mě to, oni nás unesli a říkali to. Tak určitě má v tom prsty trahy, co? Jo. Potřebuji ochranku, aby mě někdo netěvý. Koutou dobeš dávat. Tady dědečkovi. Aha, zdravím. Hello. Fakturku mám, stávám teda, jo, na 25. Děkuju moc, jste fakt hodnej, díky moc. Zdravím. Ale ještě už zaplatil. Pane starosto, vás scháním. Na kače! No, Kuby, já bych být u vás v ochrance. Já jsem si psal s panem Peklem a mi napsal akorát, že jsem přijat a nemám vás sehnat. Jo. No, proč jste oblečený? Tak já jsem vás potřeboval sehnat. Já se převlíknu, že jo, hnedka. Já se půjdu převlít, jenom jestli mi na vás dáte číslo. Jo. Jo. Nevím, komu jsem hodil. Takhle můžu být. Ne, říkal jsem jasně. Tak počkáte tu minutku, já se jenom skočím dělat. Moment, v klidu, chlapci. Bílá košile, černý sako, černá kravata, prostě abyste vypadali jako MIB. OK? Jo. Před. Minutku. A vysílačku. A zbraně. Kulomety, tanky, všechno, co máte. Jo. Nejsem kováč. Povím. Kdybyste byl kováč, tak už jste mrtvý. Co? To je lepší, ne? Sice kravatu nemám, ale to proč máte kravatu? Já jsem ji tam nenašel, ani ne. To hrajte na někoho jiného a nemáte vysílačku, foušku, takovou tu roličku. Jako tajné jager. Kde? To když tak seženu, že jo? Jo, jasně. Pojď, hele, kucka se ší stejně převlíknout. Přivezte sem zbraně, všichni si to tady hezky rozdáte, já to pak cvaknu. Dobře. Hehe, máte taser? No mám, ale nevím, proč jsem ho viděl. Už mám tady takový fakt. Čau. Jsem vám to čvaknul, jo? Chlapci, vy co nejste převlečený, jdete se převlíkat, nebo? Jo? No. Prosím? No. S vámi nikdo nemluvil. Ale to se. To bude tak, jo. Každý? To bude tak. Jo, to je tak. Pěkný. No, za 15 tisíc bych vám sehnal, kolik budete chtít. No jeden, jako za 15 jeden. Já vím, kolik jich máte, ty vole. No, dost. To je což dost? No, 10 jich tam bude asi, ne? No, klidně 10 jich bude, no. Tak přep. 10 jich chcete. Ty vole, mluvím čínsky, nebo ty vole, japonsky, ty vole, nerozumíte mi, říkám 10.
10, dobře, no ale tak aspoň půlku chci předem. To mě velište prděl, tak se mou mrskejte, už to tady měl dávno s tím stát, ty vole. No, šup, hane, posílejte, dělejte, na co čekáte? No čekám, čekám na ty peníze. Jo takhle, aha, no, komu to mám jako podat? Pošlat. No my na účet. My, co to je my, vole, to mám jako tam najít, no, pan my, vole. Charlie Drake. Není možný. Co 133, jo, já se kouknu. Charlie Drake, jméno mé, ano. Ty vás si vlastně se to pořádá. Kolik to chcete jako, kolik tam mám, no, pošlat? Půlku a druhou půlku, jak vám to přivezu. Ochranka nějaká nebo co? Aj. Kolik je ta půlka, kurva? Kolik říkal? 155 tisíc. Ty, že by šel na právníka? Jo, dobrý. Tak jako tak by... počkejte 5 minut. Já čekám takovou... Starosta zaplatil turbo a ty prachy tam nejsou, že jo? Jo. Jak nejsou? No nejsou, že jo? A? Tak chlapci! Asi na lísteček, co? Chlapci, kdo jde další? Čau, kofolu. Klidně jdu. Přemlíknou. Myslím si, že on nic takovýhleho nemá, ale... A vy ne... Vy jste taky ochranka, jako... Hej, mluvím na vás, chlapi. Já? Ne, ty vole, babička vaši, asi živý. No. Co no? No ano. Na tom je to špatně. Ano, co? Ano, pane starosto. No, mě, no, to nechápeš. Proč máte, vy jste novinář? Jo, ne. Jo, ne. Menší, přej? Jedem, nadiktuješ mi to. I hned, jedem. Tady ten by nám to mohl nadiktovat, to má být, Marky, musí být to vlastně tam. Ale jedem. Pane starosto, mám plus, kirakrak. Přiši si pravidla, nejdřív. No. Než ti to smažou. Tak nevezmete a... trošičku špatně. Pozdě. Co? Co to máte tam pod sebou? Bílejma rukavičkama. Proč nemáte, ty vole, když jsem říkal bílá košile, černá kravata? Proč máte ten sweater, ten pullover, to máte od maminky nebo co? To je od bodláka. Od bodláka, jo? Koukej to možná od holubku. My se jdem přelít. Zkuste si potom. A co, jo, já to znám, prosím tě, já mám doma tři. A vy co? Co já? No právě, co vy? To. Chcete do ochranky? Jakože dneska ve... Jo, dneska. Jo, dneska. A kdyby náhodou, tak třeba i příště uvidíme, to se domluvíme. Je to jednorázový kšeft, no. No. Tak co? V kolik tak chce, co já potřebuje to? Teď, do 9. Teď, do 9. Třeba. Asi ne. Jak asi ne? Bože můj, ty vole. To jsou dneska lidi. A co mi je růžová hlavou? Co pak potřebujete, pane starosto? Scháním lidi do ochranky, ty vole. Jo, super, no, já scháním jakoby peníze z kasy, které mi tam chybí, že jo? Hovno, mám vybrali kasu. No ne, tak teďka jste zaplatil fakturu za 25, že jo? No, a ty prachy tam nejsou, že jo? Hovno. No. To jsou věci, co? To jsou kurvy zlodíšky, no. Čekám, jestli mi někdo přiletí na hlavu nebo ne, že jo? Vole, čau, tady nej. Dobrej, pane starosto, třeba. Ne? Tak jako. Co jako? Co? Nic. Vole, holomku. Pojď. Dobrej, pane starosto. Třeba. On zdravím, že jo? Než, až. Vole, ty jsi dostal hamra za 200 litrů, ty vole. tak čau. Čau, mali. To si tady budem hodit brka, nebo co chcete do ochraky limoné, vy holomku? Ne, ne. Tak co mi tady, co mi tady zdržujete? Vlastně já vás zdržuju. Jo. Čutě jo. Kde jsi turbem, do prdele? Já si, já právě proč si poletu s Vincenzem. Valentino. Vole, no kde je s tím turbem? Momentálně děda je starosta, že jo? Hledá ochranku, protože už byl jednou unesen. No. Co chcete taky, pojďte do ochranky, nebuďte labuť. No tak když to stihnu vyřešit, tak jo. Ježišmarja, tak to tam počká, ne, ty vole, s tím nadělá, ty. No. Jo. Kdo po vás jde vůbec?
ty vole, podle mě má v tom prostě ten rok, ten bývalý šuli. Jo. Kováčova chlouba, vole. To je dobrý, jo. A do prdela. A sakra. Je dobrý, modlíku. Vás chádí. Co tady chcete? Jak co tady chcete? Pane starosto, dobrý den třeba. Zdravím. Zapomínáte, ne? Já mám taky čekám bodnáčku. Jo. Jaká pepička? Vás vědí, nebo? Ne, hele, scháním lidi do ochranky. Máte pod... Jo. Čemu se tlemíte? Myslíte to v někoho? Tak to, hele, jděte to na ulici Forum Drive, tam jsou nějaký zelený opice. Jo. Ty určitě budou super ochranka, podle mě. Budou, ale ze zákona mám nárok na dva policajty. Jo, a co to za zákon? Blbý, už si to najděte, co je mě do toho, dejte sem nějaký dva policajty potřebujou. Aby mi jezdili v prvním autě a v posledním, víte, jako... Abych mohl jako být krásnej volej průjezdí. No tak první máme toho, no. Pana, jak se jmenuje, Off-White. A druhé je oný, North Face. Co? Co? Jo. Jsem no. Trošku... To jste vy? North Face jí za váma vlevo a Off-White vpravo. Jo. Co cajti, jo? No. Ano. Výborně. Jste no. Cajti? Převlečení. 100% jo. Kvačku, děláte si mě prděl, co jo? Incognito. Incognito. Nevím jak. Ale zase na vás to nesmíte říkat, že jo? No. To víte taky. No ve. To nesmíte říkat, ale. Já potřebuji 2 cajty, ty vole. Ty vente odjezd, hele, už má to. Ne, já potřebuji 2 cajty. Vestu, Off-White, teda North Face na sobě. Já potřebuji 2 cajty. Jo. Jo. No, tohle si jaký můžete říct, že takhle se to dá. To je můj člen ochranky, to je, že ho na vás pustím. Jo. Hele. Já vás kousnu. No vidíte to. To kousavej. Helejte si, já potřebuji auto s majáčkama, ty vole, na volný průjezdy. Auto s majáčkama. Jo, nebo vám ukážu, co, kam bych potřeboval dát majáčky. Vyprej. To neumíme. Ale jak to je to, prosím vás. Já mám vaše najít. Auto s majáčkama určitě zařídím, to není problém jo. Vůbec. Já vám ukážu, jaký já mám na garáži. Ne, to já úplně přesně vím. Jo. Mám úplně přesně. No. Jo, jako jasně víc. Hele, že vy se mě chcete rychle zbavit celou koukám. Ne. Říkáte, že všechno víte, vole, no, všechno v pohodě, lidi máte u sebe. Fuj, vypadáte hrozně zblízka, víte to? No, jakoby... Dobrý, ne, to. Ty vole, nic moc, ty vole. Máte monokla? Jste si doma prásit jenom, co jste zase stěhovali? Máte za boty. Ona mě buší občas, no to je pravda. Jste doma přestěhovali nábytek, ale já to rád. Jo, to máte rád. No, no. Jo, takhle. Jo, pane, pojďte, vy máte boty, jak pak máš. Děkuji. Ty vole, já jsem ti řekl, že budeš jenom ty vole, když ti něco řeknu, ty vole, jak budeš tichat, ale až, ty vole a... Hele, a můžu, pane, tady můžu dotaz, ten za váma, ten je taky váš, s tím kloboukem. Ne, ten naštěstí ne, všichni, co mají, hele, co mají sako, a koukněte se za sebe. Dobrej. Dobrej. Dobrej, chlapci. Klobouk. Ten klobouk dolů, klobouk fousáči. Ty jo, to je škoda, já jsem se, že máte právě poznávací znamení klobouk. Ne, ne, ne. Nemá naslouchat, ne, to právě, že ne. Chlapci, ne. Všichni dostane... Vole, ještě slovo, ty vole, tě zmukám na papír. Vy mě? Ale ne vás, ty vole, sunejte klobouk, ty šašku. Hello, tu, kuku. Jo, jo, snažím se. No, nejde to, co? Hele, volíko to není prdě, potřebuji no, nějaký pofleka. Zbraně, potřebuji vesty, vole, aby ty kuci zbraně měli. Potřebujete, vestu no, jasně, potřebujete. No jasně, no ty čo, kuchanky. Dobrý, ty vole, chcete klobouk zase radši nasaďte, ty vole, protože... Oranžovou vestu, ale dostanete možná tak. Tak bože, je zle. Reflexní. Mám no. Prostě pitička. Dobře, tak asi vrátě zpátky čepičku. Prosím vás, já potřebuji něco, aby ty kluci se měli čím chránit, bránit, ty vole by měli vesty. Tak mají, každý z nich má snad dvě zbraně, ne? Máte přehled, jo, takovej. No tak levá pravá. Si. Bum bum. Aha. No. Funk, ding dum. Jo, hele. Pun. Já potřebuji. Je to na pundenunga. Já to jebu. Ty vole. Hele, já fakt potřebuju, ty vole, potřebuju dva policajty a dvě policejní auta. Aspoň teda, než budu mít majáčky. Ale jste říkal s majáčkama, ne? Policejní auta. A který auto mají ještě majáčky? To uvidíte. No to jo, ale zatím to nemám. A já potřebuju teďko, aby jsme mohli rychle se pohybovat. Přes město. No. No. No tak metro, zkuste. Ti do prdele s metrem, já se potřebuji pojmovat na vzduchu. No tady není stanice, no to je blbý, budete muset pešky kousat. Ale hovno, já tady mám autíčko tamhle. No tak co vám je? Ty vole, ty vole, že vy nemáte zdravý hovno. Že vy jste nebyl kojenej. Přiznejte se.
zajímavý. Já nevím. Já potřebuju. Asi jo, podle mě. No, něco mám teď je po bratě, ale budu jestli to je blíko. Hele, od manželky, tak manželka je Tomáš, ne ty moje. Hele, já potřebuju. Policejní auto s majákama, jednoho fízla k tomu, abych k němu posadil jednoho z ochranky. Pak potřebuju druhý auto, který pojede za námi. Já jsem v ohrožení, mě unesli nějaký... Moment, já se musím napsat, moment. Jo, takže. Píšte si to. Auto. Nákupní seznam. Auto. Tvrdý ty vole, ježiš. Než, no. Majáku. Seznam nákupní, že jo? Jo. Teda, seznam tvrdý. Ty vole, proč si tam kreslíte ty kosočtverce u mýho jména? Ale co vám je do toho? To mám rozhodnou jako partii, je? Sám se sebou piškore, to je ráno ještě. Sají možný. Jefe. No. Domeček ty vole. No. Jak si no. Podle tohohle si pamatujete? Jedním že jo, ze střížkou a s křížkem uprostřed. To je sice hezký, ale jak si podle toho budete pamatovat, že potřeba auto s majákama. Když jsem něco málo vydělal. No, protože to je jasný, domeček se rovná auto, že jo. Kole, tak baráž. Tak počkejte, to napsaný v telefonu. No. Jo. Zbraně. Takže no. Policajt přijel na mě. To je zbraň tohle. Fakturu 5000, chtěl fakturu 5000. No dál. To je zbraň, ty to vypadá gildo, vole manželky. Co? Jo, tak to začal. Co v klidu. Vím. Dobrá práce. No, co dál? No, auto, no a dva policajty k tomu, jo, s těma autěma. Dobrý, tak jo. No, dva policajty. Proč jsi nakreslil ty dva, jo, tak to je mě jenom, jsou vaši policajti. Panáčky, ne, jako dva. Panáčky? No. To jsou ty vole sushi péra, tak 24. Kledu. Hele, a ty vesty ještě k tomu, těm kluku. Vesty? No, 10 aspoň. Jo, dobrý, 10 vest. Ano, ne, 10x vesta. Jo, ano. Vesta A na konci. Aha. Proč? Dobrý, aha. Tak to. Na vklidu, vole, uklidněte se. Já jsem v klidu, co se no. Pletujete. No, a teď ty zbraně. Nejlépe. No. M14 karabiny, jeden raketomet a... a potřeba bych ještě, aby bylo ve vzduchu Air Unit pro jistotu. Air Unit. No, nebo jiný Unit, to je jedno. Jo, a pokud by bylo možno, jestli... Ale neimitujte mě. Kdybyste mohl zavolat do kasáren, já tam vám do znám... Do kasáren? No, koho chcete pustit nebo zavřít? V kasárnách nikoho nevěstí, mi volej. I jestli by mohli postrádat jedno BVPčko. Koho? BVP, víte co to je? Ale to vám vole hned rozeberu, to zajedete vole tamhle do toho, do Forum Drive, ty vole, budete mít bez kola, vole, budete jezdit. A hovno! No, to jako, co mi... Vedle mě, no. Proto budu mít početnou ochranku, která ty vole tomu zamezí. A ještě taky... Podle mě, než zajedete do Forum Drive, tak vám nezamezí ani ochranka. Tam vám to rozeberou, to nebude, to mrknete a už kolo v píči. No hele, prostě jednoduše. Ještě taky potřebuji zmobilizovat domobranu, milice a lidské zdroje. Označit si a ten státy, to je jasný. Taky chci ještě jednotku z bývalých trestanců a policajtů schopníče. Já si musím ořezat tušku, moment. Prosím se tušku, každý já vám to ohledám, ty vole, vy s tím děláte. Počkejte. Ty vole, co to je? Tohle je tuška, jo? Tohle je tuška, jo? Víte papír. Chroupejte. Moment, musím to najít, ty dřív. Ale, než vás se sežrát, okrouhat jenom. Mám náhodou, je ručová dobrá, jako mě, je to špatný. Super. Uhuj. Ty vole, tady furt něco lítá. Dobrý, tak to, já mám nevědět, až to budu mít, jo, všechno tady ten seznam nákupní teda. Hovno, do půl hodiny to chci mít. Jo, do půl hodiny. Nejlépe včera bylo poště. Takhle. No, ty kuci mi tady čekají, koukejte se na ně, jak jsou hezky připravený na stranu. Jo. Jo, a už ty policajti už jste zavolal, máte vysílačku, ne, tak je povolíte. Já na tom pracuju, nebojte se, to je to ani nevíte. Jenom aby, už si mě netáháte za pér, jo. Za pér, nebo ty vole, ježiš. To byste se natáhl. Jde sehnat mušketa nebo ne? Jaká mušketa? Mušketa, normálně, že pojďte, pane starosto, pojďte. To s mušketou. Jo, pardon, já už mám autíčko tady připravené. Nejde. Můžete vám, pane starosto. Dobrý, nazdar. Naschledanou, pane starosto, třeba. Nazdar. To je holomé, chlapci, blízký je tomu jednu někdo. Nechci do vězení. Srabe. Pane starosto, pojedeme jenom tady naproti, jo, jenom tady přes cestu, ať si tu nemotáme, já vám dám tu vaši objednávku. Ty kokos, dobrý auto, pane starosto, svojím autem, že jo? I jo, asi jo, no. Co to turbo? Tak už je tam dávno. Fakt, kokos, jste hustej. Moment. Uhněte, nebo vás praštím. A ještě objednávku.
Dobrý, já vím. Já. Vole, co je? Proč jsi se dozoru? Máte osobního řidiče, ne? No, zatím ne. Ne, to musím udělat výběrový řízení mezi vámi. Já mám dobře řídit, pane. Hovno! Já jsem měl u kafe ještě a... Já nevím, za kým mám jet? Za kým mám jet? Pojďte! Nechtělo by to vysílačku, pane. Chtělo, moment, ty vole, nejdřív musím dodělat tady jednu věc, pak druhou. Čau, jde. Do prdele! Hezký řidič. Ko? Kolem jsteš pár faceků, víš? Tak pojďte se do kufru, pane starosta, úplně dolů. Já? To můžu? No jasný. Můžu no taky? Ty krávo, tady je chlastu, ty můžete si dát drink, pane starosto, ano, naučit podniku. Tady jenom udílny, jenom co dořeším. Momentíček, já bych si potřeba vyprásnit nejdřív, kurva. Pane starosto, máme nějakou vysílačku? Jo. Musíš počkat. O tom jsem právě teďka mluvil. Mám ta hrozně moc věcí u sebe, hrozných kravin, ty vole. Bejkáren, stup. Ha, ty vole, lékárničky mám i ruku, že? Vidíš, speedrunner, vole. Jo. Ale to asi nejde. Šníky si tam napadá. Pane starosto, vy toho musíte mít sebe hodně. Mám hrozně moc, ani se neptej, vole. Ne, nečo mi na toho, ho vidíš. Já se snažím. Ty, dostaneš po hlavě, holoku, tak ukaž ty. Ale je to úplně dole, že jo. Kolik jsi říkal? Ještě 75, že jo, předtím jste jim poslal 75. A můžete klidně dát bonus za rychle vyřízení, ano. Takže 60, dobře. No, tak třeba 80. Kolik jste říkal to číslo? Jo, 133. Máte to malý bonus, abyste neřekl. Jo, vy jste hotný, Ježíš, tak. To děkuju moc, to bylo mít rodina radost. Jo, to věřím. Tak pojďte, chlapci. Pane starosto. Co je? Nějakou společnou vysílačku. Jo, moment. Hele, pojďte se. Jsou tam včelky? Jaký včelky? Včelky ne, mají. Nejsou. No, ale jsou do toho klasický do toho jsou pistolový. A kde je vemu? No, ammunition, že jo. Jo, tak jo. A to musíte mít zbroják, ne? Si vás vy nemáte zbrojní průkaz, nebo co mi chcete říct? Co chcete dělat o kraku? Sedou! Hej! On nebobej, pak žádám. Jedu. Slyším. Sednou! Sedni si. Já mám tam auto. Aha, no tak na co čekáte, ty vole? Čekám na nějakou tu frekvenci radši. Frekvence no. Jedna, ty vole, vracíme se zpátky, pojď. Já ti to řeknu, pojď. Ty úplně jste kostomatérský auto. Děkuju, jo, ty. Tak, teď musíme pozbírat všechny ostatní, kdo ne, nejde. Ty vole. Hele, kde je zbytek tými ochranky, nevíte? Nevím. Kam je lety? Máte ty teky. Jasně. Není problém. Pane starosto, hlavě neříčte, prosím vás. Prosím? Hlavně neříčte, já nejsem ve službě ještě. Jo. Máš jít dělat ochranku. Hej! Ne, já ho nemůžu zvednout. Slyším. 753. Myslím, že jsme, jo, 753 jsme. To platí pro vás, kuku. Hej! Jasný. Co si tak? Ty jsi jenom pane starosto? Jeverte měl se, pane starosto sem, pane starosto tam. Do prdele. To je blbec. To je zakrytý rád, ty vole. Rozumím. Ty vole, pardon. Ty vole, jste blbej. Měl mi tě koukat na cestu. Bohužel nejde nic. On mi to rozbil, blbou. Modláčku. Já čekám. Jakoby zamýšlený, že jo? Už je dlouho zamýšlený? Chvilku. Jo? Hodně dlouho je zamýšlený?
tím jsme se s tím projeli někam na přírodu. Jemu se zavařil mozek, jemu se z toho zavařil kolečka. Ty vole, teď se mu zavařil už ty vole, když se narodil. Hele, vemem ho někam, to je pravda. Co? Nebo kolem něj něco? Do popelnice bych hodil nebo něco? Můžeme ho vzít. Jo. Já nevím, co? Musíte mi sedět na autě, chlope. Haló. No to věřím. Vy chcete dělat taky, chcete být v ochrance nebo ne? Běžte do prdele s ochrankou, žádná, do kurpa, se děláte zase. Ty vole, co vy na mě zvete, ty vole? Jo, co zvete na pana. Drze. Já tady jdu na golf s růžovou hlavou, hejte pryč. Jdete na golf, no tak se tomu dneska říká, ty vole, že dva píchají do zadečku, tak se tomu říká, že jdou na golf, no. Nazdar, odjezd. Vole, nebuďte drsej. No mé dolar pins. Co to znamená, ty jsi to pochopil? A vůbec, co je dolar pins? No. Příště jsme jen roka drzej, chci, aby se vole bál na zemi. Nebo z vás udělám sábychy. Uvidíte ho hlubci. Jedeme k zelený, nevíte, kde jsou zelený? Jo, pane tajnej, nevím. Nevíme, to prděli. Já vím, kde jsou fialový. Ať to je. Od Vanele, jste za mnou. Počkejte, já to vám jednu k tomu, známý, jestli chcete. Já no, musím zjistit, jestli mi nechtějí do ochranky, ale že se musí převlíknout. Vole, on říká, mani, jeďte za mnou, ty vole idiota, otočí to kapistru. Já mu volám. Mi to tipnu. Ano, hey, idiot. Mi to tipnu. Tak ještě jednou zavolám. Takový lidi já nechcu. Já zase pochopíte, mi to tipe. Nevykrádaj něco, ty idioti. Ty já nevím, pane tajnej. Prosím? No, nejsem už tu. Tak jim zavolejte, ne? Jaký hafo? Co to je, kurva? Nevím, a co? Haló? Haló? Já jsem vám volal? Haló? Kde jste? Někde se ty lidi musí schromažovat. No, ty jste zvanil, ty jsi zvanili? Ještě jednou. Já ti musíš mluvit jako rozumět, jako sekaj se mi kapku. To se slavou. No, musím to, mohl bych se sejít? Mohl bych si dělat ochranku panu starostovi? Já tam jsem taky, jestli bys nešel taky. Tohle. Dobře. Mě se ženem, ty vole. Tak si měj. Ty vole, já jsem na nikoho někde zapomněl. Kapku. Kapku? Koupil jsem! Kapku mám! Jo, ale dobrý. Tak jasno. No, volal mi jiný idiot. No, co říkal? Že... Už tam asi není, viď? Nevím. Já jsem tady vysazoval jednoho týpka někde, už nevím kde. Ne, on tak. Aby se oblíknul. Och, někdo to byl. Tím zavoláme. Hele, koukej zjišťovat, schánět. Chci mě aspoň bylo 10, když už jsem vám koupil flinty, vy volové. Pane tajnej, no. Já mám kontakty jenom na ženy. Já mám jenom dva muže, chala. Já mám jenom ženy v telefonu. A co vám v tom brání? Jako... No oni jsou jiný, oni mi nezvedají telefon. Ani víte si. No, ne. Tak vidíte, tak co mi s tím otravuješ, ty vole, musíš někoho, kdo půjde, a ne, kdo nepůjde, ty vole. Žuš. No, nikdo mi to nezvedá. Já zkusím zajet do té opravny ještě. Ty vole, nějakou prostě fakt bandu, ale koukám, že upeltelnýho kuřete se, co děje. Kdyby šel i pan starost. Pan starosta. Pan Souce! To si nejsem jistý, jestli by to spíš nedělalo problémy. To nikdo by volal. Haló? Ty zelený lidi, ty! Počkej, co? Hovno! Já z ní nevolal. Kečáš, volal, kečáš! Ne, já jsem volal jedný ženě. Haló! No prdeli.
Jeve! Slyšíš? Fousete hlavu. To jsem se lek. No ty vole. Pane starosto, zdravíčko. No, těbuch, poslouchejte. Jo. Příjem. Potřebuju, abyste hned, ale na to mám seru. Ihned podepište nařízení o tom, že pan starosta má nárok na dva policajty s policajním autem a šup. Jo, a Kovalský o tom ví? Určitě jo. Ano, ví o tom, pane. Kora Bodláček o tom neví, víte? Jo, tak jako jsem to trošku čukal, tak říkám, musím za vámi, ať je to ofiko. Jo, určitě. A máte nějaký papír, kde to mám počkrtnout? Ty vole, já jsem byl na záchodě, tak jsem ho použil, nemůžete vypsat nějaký novej. Pane, ale já už jedna věta, ty vole, pan starosta má právně, čup, no. Zavolejte, víte co, zavolejte Bodlákovi, budete to být jednodušší. Než nějaký, protože ten papír dodáme potom, já jsem se s tím učil na hejzlu. Jo, rozumím. A tady jenom Kovalský. Kde jako? Tady já nemám čísla Bodláka, má někdo čísla Bodláka? Ne. Bo nemám. Tak máme zavolejte přes state. No tam není právě. Ježíš Maria, tak... Takže není ve službě. Tak to, že jo. Tak máme vteřinku. Ako sejměte. By tak rálo. Hele, soudce. Moment. On mě odbíjí tu jeho polchod. Kovalský, vy to normálně vycítíte už. Není možný. Kováč. Parch. Pojďte sem, hovno, slyším! Nevíte, a nemáte náhodou na ní číslo? To byste byl hodnej, jinak po vás nic jiného nechci dneska. Přesně tak, to má. To je štěstí, co? Zatím. A moment, vteřinečku, zkusím mu zavolat, jestli je ve městě, tak to a co říkal Kovač? No, že mi pošle čísla Bodláka. Ty hajče, ale aby mi vzal telefon, to ne. Jak víte, že jsem mluvil s Kovalským, kurva, tady všichni vědí, co dělám, ani já to takhle když pořádně. Řeknete, vole, Kovalský, vole, vy mě normálně cítíte, že jsem vám chtěl, ty vole. No, hlavím, vy posloucháte cizí rozhody. Já jsem si zasíl na sluchátko, vole, je to docela dobrý. To rozumím, dobře. Tak to nemělo cenu jít za zeď. No, nemělo, co vám to říkal. Kováč, halo. Dobrý den, starosta u telefonu, starosta dobrý pan... Dobrý den, pane starosto. Poslouchejte, no, pane Kováčku. Máte jedinečnou příležitost stát součástí... ochranky pana starosty. No tak vůbec, já mám sedu na nějakou ochranku, mám svý práce dost. Poslouchejte, mám podle pana soudce. Mám nárok na dva policajty a s policajním vozem, takže buď to si vemte někoho sebou, nebo tak a jo? Mě připadne mluvit. Poslouchejte, poslouchejte mi. To si musíte vy sehnat, protože já můžu nutit, abych cože? Já jako s vámou kolik přijedete, jste říkal? Já jsem teď koukuřete, víte? Já vám nemůžu nutit policaj... No nenuďte mi žádný, jo, přijďte vy, vemte nějakého druhého šurina, já potřebuji, abyste byli ozbrojení, jo, nebezpečný, potřebuji ty vole fungovat, jo, tady takhle. No, určitě to nebude problém, ale musíte to zaplatit. Ty vole, vy jste stejná kurva jak já, no to je jedno. Hele, není problém. Byl to, hele, teď nám chybí zrovna 2 miliony na nový auta, takže pod tu částku určitě najdu. Takže domluvíme se, nebo? Hele, si, ty hajzle vidřiduškej. Já se nám někdo napojil odvedle. Hele. Poslouchejte. Moment, telefonuju, nevidíte, že držím handsfree. Ne, já vidím, že máte telefon v ruce. Jo, tak to je dobře. Helejte se, já potřebuji prostě dva fízly, je mi jedno, kdo to bude, i kdybyste to byl vy a vemete sebou nějakého fízlího nebo nějakého šurna, je mi to úplně burst, jo, je mi to fuck. Potřebuji auto, aby mělo majáky, protože než nám Bodláček něco dodělá, tak to chvíli potřeba. Potřebuji autíčko, potřebuji tohle. Takže přijďte, vemte jednou šurně na sebou, že jste to vy, tak šáhneme do kapsy štátní pokladny tady a potřebuji, abyste přivez veškeré informace, které máte o Rokovi. O Rokovi chce, já nemůžu, ježišmarja, vynášet informace, díky, vy už nejste členem policie, to bohužel.
starosta, to se poznám. Teď budu dělat, že jsem to neslyšel. Hele, ne, mě stačí ústně, co, jako, co si myslíte a tak dále. No, ale nevím, že má hezký auto. Druhá věc, přivezte mi nějaký domů. Já jsem... Co se posral úplně v kyně, ne? Jenom do pistolky, ježišmarja, vy s tím neděláte. No, uvidím, co se dá dělat. No, čekám, ukončete, tady to dobro mám zrovna si soudcem, nebudete se, budete to mít legální, jo, budete to mít legální. To si tam, ale podstavte si tam betonovou čekárnu, aby se nerozpadla. Jak budete čekat tak dlouho? Dole, jinak si pro vás dojdu, ty kolečku. Pane soudce? Je hodnej, ale... Pane soudce, můžete vydat na řízení, aby kovač se stal i hned prostě součástí té ochranky, že to nej? Výborně, děkuju moc, že jste hodnej. Takže kovačku, jděte sebou. Jo. Dobrý. Jo, pava. Jo, ej to. Pane starosto. Ano. Máte nějakou osobní zbraň radši? Já jo. Já jo, jenom že když mě unesli, kuze. Máte osobní zbraň. Když mě unesli, tak jsem ani nesli vytáhl, mě spoutali. Co máte za zbraň? Kurvy jedny. Pistoli. A vy máte, chlapci, zbraně? Já mám. Pistole. Kuze, nemáte o nějakých lidech? Pane starosto. Pane starosto, nemáte nějaký automat? Nějakou zbraň malou? Automat? Hodně jsem Daytonu, ale to už nemám. Já asi víte hovno, podle toho, že si nikdo nesmí, asi víte hovno, co to je. No nic. Mm-hmm. Dokaz si nabych zkusil pro automat zajít. Jo, no tam taky mají, no. Tam mají automatu. Jo. Jeden zmizí, tak. Jo. Hele, kuře, sežeňte mi ještě tak 3 lidi. Minimálně. Já 3 lidi, já nevím. 3 lidi na ochranky, čemu nerozumíte? Myslíte, že tahám asi co z kufru, z kapsy? Kačera za sebou, to vidím. Kurva, moment, volám nějaký hovado. Pane starosto, jsem vám viděl jako běhat s miniganou. Kdo, kde, co? No, vy? Já mám. Pane starosto, nemáte takovou automatickou zbraň? Mám. Neptejte se, furt když víte, že mám, holomci. Kurva, nemáme do toho náboje. Nemáte automatickou zbraň? Jo, počkejte, ani možná... Já mám jenom takovou kusačku, víte? Jo. Zkuste tohle. Jo. Máte plné kapsy. Já? No, vy. No, mám. To má hodně papíru u sebe, on musí mít to hodně, víte? Já jsem to nedal do toho kufru, to je zanačí asi u sebe, to je pravda. Bože. Co mi zase chcete dávat, chlapci? Tohle co já, čo já se pak piču na pek. Ty kokos, tam se musí být mrtvý. Tak čup! A co to je? Počo? Ty vole, tohle jsou ale úplně do jinýho. Jo. To by mělo být došek automatik. Tak já se kouknu. Ne, tak tady něco to není. Potřebujete něco, plešatá hlavu. Pičo, kde se to zebral, šéfe, taky dělo? Ty vole. Vole, ještě jednou řekni, je tě provrtá, ty vole, že tě doma nepoznají. Tak jo, taky dělo nemám ani já? No tak ty jasný, to nemá nikdo. No možná já to maximálně bych přetáhl mezi nohama, ale takhle zase vůbec. Asi nech zdát, kamaráde, co potřebuješ, no? Jenom se chci zeptat, jestli nevíte, kde někdo dopracuje z burgeru. Ta z burgeru, z chicknu. Já potřebuju šefka. I za vámi, šulím. Zdravíčko. Tak čau. Zdravíčko. Moment, vyřídím tady se starostou něco, budu se vám věnovat hned vedle. Ohledně to bodyguardu. Když si seženete další 2 lidi, nemám problém s tím dát povolení, ale povolení bude pod podmínkou, že bude dostatek lidí ve službě u policie. 2 dny zpátky tady byly 4 lidi na celé město a další... A kdo za to asi může? Aha. No to mně je jedno, ale 4 lidi ale oni budou pořád jakoby ve službě, kdyby něco. Akorát ty vole potřebuju něco, co mi umožní jako klidnej, plynulej průjezd městem. A případné zatýkání útočníků, který by se pokusili mě jako ojet. Teda jako, víte co myslím? Ojet? Co je, no, rozumím, oběd. Jo. Zprava. Jo. Pane, můžu se ptát? Ne. No ptát se můžete určitě, že jo? Nestačilo by jenom zařídit, že by nás prostě nezastavovali? Ne. No mám všechno, že jo? A když tak mám jako zubávku. Tak nás nikdo nebude zastavovat, prosím. Moment, tady mluví lidi, že nevím co s tím. Přesně. Je. Dáte mi prosím jedno pití zadarmo? Já v jedno pití zadarmo. Kurňa. Já bych si dal jedny švejky, máte. Když kdyby někdo dělal burdel, tak ho pěkně zpátku.
Upřímně, nechcete se stát taky člen mý ochranky, abych to měl jako rovnou právo sebou, víte, kdyby něco. Jo, rozumím, bohužel, už mám jo. Tady do svých starostí tak porůznu. To jo, ty vole, tady se snažíte zbavit Clucking Bellu, ty vole, to tady prodáváte, pak jdete na pivo, mám zlama svý boty. Už nerozkřikujte tady, pane tajný, takhle. No, tak ale už se mohl jezdit se mnou, budete mít dělat řidiče. No tomu rozumím, ale bohužel, až budou zaměstnanci, budu dělat řidiče. Zaměstnanci jsou nemůžu, čeho? Se odsaď hnout. Zaměstnanci? No Clucking Bellu, že jo? Tak to prodejte a máte to. To neprodám, když jsem to dva dny zpátky koupil. To jste kretén? Jo, funguje to. To nezávidím. Tohle bych v životě nekoupil, že zrávám o grešli. Tohle musím najít kleštičky. No to je o vás známý, taky jsem tady pánům nabízel, aby si koupili to pití a fakturovali to vám a úplně se a víte, že to je nelegální, pane soudce? Co je nelegální? Víte moc dobře. Co? Někomu dávat nelegálně fakturu? Ne, rozdává faktury, někomu rovnou nebezá. Oni byste to dali do nákladů. Hele, já potřebuju, abyste teďko napsal, stačí napsat SMSku Kováčkovi. Jak to? Napište to jenom tak, jako neměl jste náhodou už být u pana starosty. Jo. Čo? Na co čekáte? Dělejte. No tak, no, když to telefon. Já jsem s tím teď mluvil. On decentně naznačil, že... Já taky jsem s tím mluvil. Decentně naznačil, že mizí v kanálech. Vidíte to zlo mých očích? Ne, vidím ty dolary na autě. Výborně, ty vole, máte hrozný oči, ty vole, co se vám stalo? Ty vole, máte žloutenku. Já jak sedím na dvou místech na jedno, tak jedno oko doprava a druhý doleva, že jo? Jo. Jo, už jsem přijel. Já to mám takový jako super. Kde? Kdo? Kde? Nevidím nikoho. No, proč jste to máte zajímavé kde? Jo. Dobrej. Co pak Weasley? Co pak? Jenom koukám, komu patří ten Hammer, parkuje na červený. Parkuje, no. Jsme tady za panem soudcem. Ne, ty. Já si potřebuji to prospat. Tak přeparkovat tam, kam máte, nebo se to otáhne. To víš, jo, Moskvič. Jo, zdravíčko, no tě péro. Líbí se ti u policie? Jo. To přejde. A víš proč? Jo. No, protože já jsem teď zrovna u soudce vidí to, že dva policajti s dvouma policijní autama budou dělat ochranku starostovi. Jo. Budou hezky takhle oblečený, koukej, takhle hezky. Jo. Prospat, jo. Jo, jdi se vysrat. No takhle na vesku, ale jinak dobrý, chápu. Já ti nic nenabízím, ty vole, já ti jenom se snažím naznačit, že vás bude vidět teďko jako tam. Jo, no nás je už málo, takže si myslím, že já jsem slyšel, ukáže jeden velký prstíček prostě. Já jsem slyšel, no dokonce Kovačka jsem si objednal, no. Jo. No. Tak to podle mě byl teda pěkně Janko ožralej, podle mě. No hlej, protože víš, co ne, víš, znáš toho roka, toho kretina? No jakýho? Rok, ty vole, jediný rok, ty vole. Jo, rok, no jo, ano, roka, no. Tak ten má prsty v tom, jak mě unesli. Vás unesli ho. Ty vole, ty nečteš spisy, nebo ty vole, ty nevíš nic? Mě unesli nějaký žlutáskové a říkali, že to je kvůli Rokovi, že jako si máme na něj dávat pozor, jaký žlutý, byl jsem někde... A kdy? Co? Kdy vás o to umyslí? Ale to bylo nějak minulou středu. Jo. Nebo pátek, neděli, nevím teď honem, ty vole, neotravuj si. No a unesli mě poslední. Bylo to v sobotu, pane starosta. No, tak vidíš, vízlivý. Jo, ty vole, vám dali funkci, už vás unáší, no tak to je. Ty vole, poslali mě do kolena, idioti, jo. Josef, to jste to docela rozchodil, ale. No to jo. Ale já chci dostat toho hajzla, jo. Jestli má nějakou takovou skupinu, tak to tady vyprášíme, jsou města pryč, jo. No, jo, no jinak vám zabavujeme auto, no. Nemáme jiný s majačkama. Co ne, já se ostále budu. Jo, já taky ne. Zavolám zvednu telefon, ty vole, jo. Ok, za chvíle jsem tam. Jo. Čau, čau. Proč děláš to, jo? Co vy stojíte na chodníku, co vás něco srazí, ne? To mě kraje právě, aby mě nic nesradzilo, aby prvního to přejelo jeho. Kdyby to přejelo první mě, tak má problém. Platí tomu aspoň hodně, nebo to je bezcenej jako to platím nějaký... hodně, hodně moc platím. Jo, kolik? Co je vám to? A? Na nic, já si běžím pro auto. Jo, běžte pro auto, Weasley. Ale pohyb! Ty bych vzal do ochranky všechny tří Weasleyovci. Jo. No on už chodí jenom jeden. Co je s těma dvouma? On je sežral nebo co? Já nevím, no podle mě dostali dopis do Bradavic nebo tak něco. Jaký Bradavice?
Ale bradavky, že mě svědí, nasupte si do auta. Jo. Cože? Přeparkujte si do auta. Se... Za první přeparkovat, za druhý cizí konverzace se neposlouchaj, odchod. To je moje ochranka, víte co, já jenom lusknu prstem a už z vás udělám preclík. Jo. Přesně, já jsem popírek. Preclík jsem říkal, budete říkat preclík, to zní hruzostrašně. No. To zní hruzostrašně. Jo, tak jo, chápu. Ale no. Jestli nepůjdete vy, mě to je bůř, já si najmu lidi, ty vole, dám jim prostě, koupíme kulomety, ty vole, jdem na ně. No to je dobře, jasně, no v pohodě, tak to je... Vy musíte mít jako rozjetý rozpočet, že jo, pro vaše volební období. Jo. Ale vám prej chybí auta, asi 2 miliony vám chybí na ty. Hahaha, co? Já mám svoje auto a jsem spokojený. To není vaše, to, a, je, to patří ale ta, městu. Ale tak Kováč chodí furt ty vole na koně sázet, tak jako on, to je jasný, že já pak jsem má viděl, no. Ty vole, tam byl tuhle taky, ty vole, tam projel, ty vole. No, já taky, tak. Měsíční rozpočet nemocnice tam padl, na nic. Jo. No. Já jsem si říkal, že poslední dobou nějak nejezdí, tak asi vím proč už, no. Ty vole, no, není na naftu. No, to se dá dělat. Myslím, že nejsou doktory, no tak. Já mám plnou, já jsem spokojený. Ale pane tajný, ty vole, ta vaše ochranka teda dělá takový jako, to jsou z cirkusu lidi, však se na ně podívejte, vole, takové. Co mám dělat, nejsou lidi, no. Jo. Co mám dělat, jo. Proč vy tady máte americkou léčku a tady druhej ne, to on je jako teda jako nějaký sekundární ochrankár, jo. Já vám to teda, sundej ten klobouk, prosím tě. Ne. Sundej ten klobouk, prosím tě. No. Jak se to dělá? Normálně jo, hatně ten vás, moc vás... Jo. Škápeš? Ko ti připomíná? Jo, nevím. Já taky ne, no. Myslivce, že jo, jsem myslel, ty no. Jasný. No. Jo. No. A všimni si, že Fousy má... Fousy no. Má takový a hlavu takovou. A víš, čím to je? No, ano. Protože měl jinou maminku a jinýho tatínka. No rozumím, no, ale pane tady, tady tenhle ten sekuriták napravo, tak ten vypadá jako seriózně, je upravený, slušný, tady tenhle ten má tyhle rukavice, jak kdyby šel podávat ty bláho desert, jde upravenou košili a ještě k tomu lenonky na tom na očích ty bláho, to je hrůza. Je to ještě koťátko, no, ten začátečník. Jo, vy ho neplatíte moc, ano, ten začátečník, on se teprve učí. Jo, takže jestli to chápu správně, tak tady ochranka po vaší straně, po mý pravý straně, kryje vás. A tady ochranka po levé straně, kryje toho pravýho, který kryje vás. Já se bojím, co teď udělá, víte, něco zkouší furt, tak teď se bojím, co přijde. No, ne, oni mě kryjou v obážu. Jo, ale pane tajný, jakož to starosta takhle populární, si musíte pořídit nějakýho dvojníka ještě. To je pravda. No. Zkusím nikomu Kováče. Nikomu do toho za vás chytá, když to skutáte, zkusím Kováče. Napravo. To by mohl. Jo. Ale tak za 30 let až, ne? Hovno, ty vole, ten nysim, ty vole, když si veme paruku, jak bude dobrý. On je stejně zmuchlený jak já. No nic, chlapci, vyrazíme, musíme schádit další. Potřeba by vás bylo minimálně 10. A pak to veme rovnou do paleta. Najdeme Roka, vymlatíme z něj duši. Stavíme se do kasína. Ty vole, jdi do prdele z kasíne, říkám, že nejdi do práce, potom zábava. Tak jo, Moskvič, když nechcete, no. To vám s váma dělat. Já si to nechám rozmyslet, jo? Jo, no spíš si to nechte projít hlavou. No. Jo, dobře. Než tam proletí kulka třeba, víte? Hele, uber vody píčo, nebo s tebe udělám ty vole blondiáka, frajere. Pane Kovalský, jsme tady máte tajný... Ne, já můj ne. Jeď ty vole, jeď! Já vás slyším, Kováčku, vyspíte se. Pane Kovalský, za mnou říkal, že bys vás udělal dvojníka, pan tajný. Nebuďte blbej, vystupte si. Já čekám, Kováčku. Dobrý den, já jsem určitě, děkuju, máte u mě stovku zedrali. Dobrý, super. Jo. Hello, jak jste vidíte, se těšil? Máte dvě bopice tady, jak jste se těšil na dnešní směnu? No vidíte to, já taky. Ne, no jo. Vyhrál jste tu. Buďte rád. No. Buďte rád. Tady pan Moskvič se mi svěřil, že máte málo lidí, uděláme nový výběrový řízení na policajty, ne? Co vy na to? No to uděláme, ale to budu dělat já, určitě ne vy. Já se vám snažím poradit, vy vole. Město pro to udělá všechno pro maximum, máte billboardy k dispozici. Co pro to udělá město?
Billboardy máme k dispozici. Máte všechno k dispozici. Máte i veřejnou nástěnku k dispozici, víte, další? Přišlo jste hodně. Děkuju. Jo, mám u vás 5 kilo potom. Hele, za tu nástěnku. No, jo. Je to, hele, to jsou řadí věci. Do toho já ale zasouju. Tak, potřebujeme, abyste laskavě. Myslím, že bude nejmší, že budete dělat řidiče rovnou. A chlapci, kde máte auto? Vy dva. Jeden pojede s námi, jeden pojede v autě za námi. Já nemám lidi. Jak nemám lidi? Co to je jako? Nemám, nás je tady 5, ty vole. A co já s tím? No tak, ale ty vole, co pak... Já jsem... Kdykoliv jste byl ve službě, neviděl jsem vás zareagovat na jedinou 1080, na jedinou... No tak to teda není pravda, no, to fakt, není pravda. Jo. No tak, kde je vole? Moskva. Ať to potvrdí. Moskva! Ty vole, vždycky jste se jenom projel okolo, nebo za vámi něco bouchalo, vy holubku. No a takhle byl jsem u toho. Potřebuji váš zbrojní arzenál. Potřebuji minimálně 10 samopalů, 10x 200. Pro moje lidi... Nebo vy osobně. No tak pro lidi, že jo, aby ty kluci... To si jim zaříďte sám, když jste starosta. Jak? Lidi to zařízu. Dobrej. Co zařížu? Já tohle to nesmím vůbec vynášet ze zbrojnice, vy už nejste členem policejního sboru. No já jsem něco víc, právě proto máte utíkat, no, máte to přinést vyžehlený, ty vole, nabitý, vyblejskaný. Bez tu vyžehlenou neprůstelnou. No jasně, no. No jasně. Hle, no, vy normálně odmítáte spolupráci. Já odmítám spolupráci, já se držím předpisu. Ty vole, víte, že zblízka vypadáte hrozně divně. Kožte, a vy? Ty vole, neříkám vrázky, nic. Ty vole, kdyby po vás ptel traktor, to je hrozný. Ty vole, no vy máte co říkat, ty vole, vy... Vypadáte, kdybyste měl hlavě marshmallow. No nevím, já jsem zapomněl. Jo. Helejte se, jdem. Pojďte se, Moskvič. Jo? Tady pan tajnej tvrdí, že nic nedělám. Jo. No, to vidíte. Co si to myslíte? Teda nevím, pane Kovalsky, ale jestli se inspiroval panem tajným, abyste nic nedělal, tak vám to teda moc nejde. No, vidíte. Haha. Kolik si tady máte frček? Hodně. Kolik si tady máte? Já vám dám, tak tohle jsou přišitý knoflíky. No vůbec mi na to nešáhejte. Tohle, že jsou... Co dělá? Ochranka! Trhejte! Já zkoušej tady, já mě nebo dostane šel tohle. Ale ty tejzly vám nechám zabavit. Tohle všem není tejzl. Nazdar, dětku. Ale my jsme státní policie, dětku. Ty vole. Mluví se starostou, ty hovado, jedno vylízalý. Ale starosta je vyšší než vy. Ty jsi tady asi chvíli, viď, ještě, mladý. Jsou tady noví chlapci, že jo, vy nevíte, kdo tady zřizuje státní policii. Určitě to není radnice ani starosta. Jo, by mě zajímalo, kdo pak asi jako hledá šéfa, že jo, oddělení, co, stačí dva telefony. Vy vyhrožujete? No, takhle nebudeme kamarádi, takhle to nepůjde. Tak když vy odmlouváte, vy nechcete vůbec pomáhat tomuhle městu. Já jsem slyšel, že minule si vás odchytli nějaký ty žlutý, je to pravda. Teď jsem to se říkal Kováčku, teď jsem mu to tady Kováčku vysvětloval Moskvičovi, co se stalo. Teď jsem to říkal. To je hrozný, to je hrozatý, vole. Jo. Co si ty lidi dovolujou? Co jste zjistil mezi tím teda? Tu kurovu vracou. Na pane Kovalský, já jsem říkal, no, že na to jakou chvíli je tady pan starosta ve funkci, tak už ho normální lidi chtějí zabíjet, ty vole, čím to asi bude. To bylo vyhrožování. Co vám provedli? Ty vole, střelili mi rovně lidi okolo. No. Ježišmarja. Tak jsem tu vzal šroubovák, vyndal jsem to, viď? Jo, a dobrý, jo. No tak jo, tak s vazelínu jsem tam nacpal, viď? A byli na vás hodný? No nebyli, ti říkám, že prostřeli koleno. A už jste něco zjistil, kdo to byl? Byli od toho roka, já to říkám. Zjistil jsem, samozřejmě. Povídejte, kolik jich je, kolik budu potřeba chlapů, abych to všechno zlikvidoval. Vzhledem k internímu vyšetřování vám tyto informace nemůžeme v rámci vaší zajotosti poskytnout. Jsi dobrý idiot, když se mě to týká ty vocásku. Nějak vagínos nebo něco takového. No to říkala vaše paní, no, že máte rád. No tak, ještě aby ne. Jo. Prej hlavně na 60 vejď. No. Tu krovu, dobře mu. To je taky pravda. Vole, tady se to schází jak... No, to už je to moje, jo? Ty jsou pro mě a vy? Máte auto nebo pojedete s námi? To je Norvel, to si klidně, no teda... No, tady jsem vám poslal kolegu Norbela. Norbel, tak jste tady, jo?
Dobrý den, co se děje? Dobrý den. Jak jste na naše předvolání, že jo? Jak jsme se bavili, tady budete jezdit dneska s panem, s panem starostou, máte tu čest, budete mu dělat ochranku. Tak já asi, no, půjdeš, no. Co je, co máte za problém, ty vole? Já, že už jdu 10-7, na skoro, no. Jo, naschlej. No, co tam máš, dělákováčku? Pan jde spinkat, tak musíš vymyslet, ty máte u vás tam fakt tak málo. Já to zařídím klidně, můžu? No. Ty nic nezařizuj, Moskva na pana Polda, pan Polda. Nic nezařizuj, ty vole, hele! Pane Polda! Stavte si, prosím tě, kolik vás tam je? Děkuji. Ty vole, já si pamatuju, že vás tam vždycky bylo, ty vole, narváno. No tak ty vole, no, hele, vás... ale ve službě nás není 30, nás tady 5, 6. Ty vole, teď nás tady bylo 20 vždycky, 20, vole, 18, ani jsem nemusel, vole, vypínal jsem vysílačku, jak tam se řvalo, ty vole. Počte, kdo je ten Polda? Toho tady vidím tak po třetí. Koupil jsem ti chálky, Kováč. Koho? Chálky jsem dostal navíc toho, tu kuřete. A kdo je to ten Polda? Ten je tady dlouho, už on měl dovolenou dlouho. Jo, tak proto, jak jsem ho asi volat neměl, ty vole, tady je dlouho. Proč jako, ty vole, a ty se dívíš, teď se podívej, stojíte tady tři, ty vole, jak tykve, ty vole, jak bublající bahno, ty vole. A tak neděláte... vy máte ochranku, pan Kovalský má ochranku, že jo? Cože nás tady držujete? Já vás, já tak, jsem, no? Volal jsem jedině Kováče, nikdo jiný mě tady absolutně teď momentálně netankuje. A stojíte tady, jak to látko, ty vole, že ukorítke, ty vole, neděláte, stejně děláte hovno. A vy děláte, prosím vás, co teď? Hele, já scháním... Vy máte sedět na radnici a bejt k dispozici občanům. Jo, ta víš, jo, já tam budu sedět, tak idiot, ty vole, já budu čumě zvukla, ne? To, co si... Já no, jsem... Tak idiot, můžete třeba jako květen, ale tak jako důležitý, že to budete sedět, že? Si tady napište inzerát, že jste k dispozici občanům tady pro... Já nebudu aktiv... Vidíte, jak tam budete mít plonku. Pšt! Já nebudu aktivistický, já budu aktivní, starosta. Rozumíte si? Ta. Nemusíte mi hrát? Tak pojďte, ty vole, pusťte tady ty burany, jdu do města a běrem. Za flou. Ale kam jdem? No jdeme schánit další členy, až jich budu mít dost, můžete jít do prdeli. Jo, ne, já potřeboval byste mi pomohli to nabrat, jo. Potřebuji jich aspoň 10, takže už jenom 8. Chlapci! Přeď. Pan Kovalský jede se mnou. S jedním členem ochrany. To je jasný, ne, asi. Myslíte, že bych tohle auto někomu svěřil? Napřímo. Jo, úplně zvykem, ne? Naschle, pane starosto. Naschle. Nazdár, dětko. Koho jsme tam nechali? Jsou nevykovaný parchadní, víte to? Víte to? Jsou nevykovaný parchadní. Měl byste je upozornit, že mluví s panem starostou. Jsou jedni z nejlepších. Ale jsou nevychovaný, to je mi jedno, jestli jsou nejlepší. Proč dělá to bojku, koho jsme tam nechali, nebo co? No, vy jste nabrali ještě další dva bodyguardy a ty jsme tam nechali. Jak to víš? Jsou tam, oni volali, nebo co? Takhle, tam se nabral. Jo, ty krou, viděl jste to? No, zajedem do toho to bojku. Hele, víte něco o zelených? No. Fialových? Downtownu bývaj, no. Ty vole, vy máte mít informace, máte říct, je jich tam tolika, tolik. Ale já ty informace mám, ale já vám je nemůžu říct. Ty vole, nemusíte mi to říkat, máte říct, jo, jeďte tam, jo, můžete jít tam. Ale, no, jako mrk, nás ty vole. Zrovna. Jo, to je náš auto, naši. Jo, to je náš Hammer, já jsem koupil ještě dva, víte? Jedno bude mít peklo, no. Můžete mít taky, vole, byste to? Nebojte se, nezůstanete škodný, jako. Trupám. Jako na tom vydělal ty, no, víte? A 500, tak možná, jo. No co, já jsem si myslel, že budete chtít víc, no tak za 500 je pohoda, to není problém. To děkuju, to jsem rád, že jako šetříte peníze daňových poplatníků. No. Jo. Hodně nás zasyčí, ty, je to možný. Necháme je projet. Necháme projet hasiče, no, jo. Tak. Nejsme karteji, že jo, nejsme kováči třeba, jo. Hej! Houkaj? To je na stanici, jo. Nehoukaj. Dělej, že něco dělej. To je jak u vás, vy. Ne, to je jak u vás. My něco děláme pořád, jo. Aaaa! Blbeč jeden. Proto potřebuji ty majaky, že jo, mě tady, jo.
Máme starostu, mám 10 tisíc, jsme první. 10, podíky. Našli jsme ho, zabarikádujte. Našli jsme ho. Tady jsem, chlapci. Neujede. Co je? Našli jsme ho. Kde je ta desítka? Ká desítka, ty vole? Ká desítka? Co? Neumíte číst zprávy? Že najde starostu, dostane od něj na ruku 10 tisíc, platí pro první 10 lidí. Jak já blbost. Jenomže víte, co to obnáší vyvolovej? Najdi ho asi, jak jsme vás našli. Nástup do ochranky, Rojžovi. Tak to by musel být plat tak 100 tisíc minimálně. Ty vole, ty lidi jsou úplně v prdeli, chápeš to, že oni chtějí za to, že nic nebudou dělat, volej. Diego. Hele, a proč tam ta šlapka, vole, tancuje na tom kufru? Přesně, proč tancuje? Vidíte kapotu. Chcete zatancovat, ale zatancuj. Nebudu mluvit. Ona mi to rozmáčkla, pojď si, co jsi s tím udělala. To už se vyšlo. No. Tak co? Halo, mluvím na vás, ořeším. Les to a ukaž mi jde. Co zatancovat? Opravit? Tak když už jsme tady vy, tak se nám na něj koukněte, okay. Paní Kobity, tak ona. Chlapci, co s tou ochrankou? Kde to vážný? Aha. Tak to bude. Já něco slyším. No tě Bůh. Zdravím starosta. Dobrý večer. Nemůžeš normálně dál říkat Míšo. Teda Péťo. Péťo nebo Míšo. Já to je jedno. Hele, poslouchej. Nabíráme lidi do ochranky. Jaký ochranky? No, starostovi, ne? Koukni se na ty dva vedle mě. Koukni na jí. To nevím, který teda. Boba, co stojí vlevo i vpravo. Jo, takhle. Já tak úplně jsem trošku bez nálady, takže nevím, jestli to je úplně ideální doba na řešení. Pravíš je jo. Jakmile ti někdo nasere nebo něco řekl, ochranka, ty už muchláš. No to nevím, právě jsem se dozvěděla, že za to, víte, jak jsme kdysi dávno odtáhli jedno vozidlo a jak to bylo strašně velký halo. No jasně. Tak teď jsem tady byla vyhlášená kvůli tomu, jo, na dvě doby. Od koho? Tamhle ten vzadu, že mě nikdo nemá rád, že jsem arrogantní píče, že mě ve sboru nesnáší, tamhle co mluví Moskva s ním. A že jsem úplná píča ve finále. Hovno! Nevypadá. Ne, protože jsem se ho zeptala, jestli ho už fakt jako dva týdny trápí jedno odtažené vozidlo. Jo. A že mě všichni nenávidí. Hmm. Se chovám arrogantně. A říkám, ty přesně na downtown. Říkám, tam jsem každý den s nima a jsme s nima úplně v pohodě. Takže jsou všichni se si jsem úplná píča. No vidíš to, aby právě nějakou píču schladíme. No, tak to se budu hodit, ty vole, jako. Tak to je super, no tak tě vítám, chlapci. Přivítejte, přivítejte vaši novou kolegyni. A co to znamená cena práce? 20 tisíc a ochranku. Chlapci ti pak řekl, 20 tisíc, jako každý den 20 tisíc? Ano. Cože? Jak cože? Chceš já jsem se říkal, že vás unesli, či co? No ty vole, mě nebylo takový žluťáckové, byl mě prostě kolena, říkali, že to mám od pana roka, že prý jsme mu jako uřízli nohy. Aha. No, takže jako pozdrav od pana roka, že si máme dávat pozor. No a jak se užíváte, Peťo, starostování, je to zábavný? tak jako trošku jo, teď scháním ty lidi, potřebuji aspoň 10 lidí do ochranky. 10 lidí? Jo. No, aspoň. Jo, okay. Takže by si byla číslo 4, protože mám kovačka jako 4. Myslíte si, že se hodím na 4, jo? Ne, ty jsi jednička, tady máš vedle sebe, budeš mít kovačičku. Máme sebou kovačka pro jistotu jako policistu, víš, aby jako to... Jo, takhle. Jo. Ale já jsem jako policistka ráda, úplně to jako nechci dávat. Ne to jo, budeš pořád, tak ona budeš přidělená. Když budete potřebovat, jakože. Pomáhat, chránit máte, paní. Jo, já nevím, jestli mě slyšíte upřímně, takže. Jo, jo. Jestli co? Jestli mě slyšíte, ježišmarja, já jsem neměla pocit, že... No slyšíme, jako, akorát jsme překvapeni. Vy máte pomáhat a chránit. No, teď jo, budete pomáhat a chránit pana starostu. Ano. Dobře, tak vajno, já nevím, jestli mám kontakt teda na vás, Peťo. Ty jsi byl s náma. Já na něj kontakt ještě nemám. Jasný, ne? Já si myslím, že jo, ale mrknu. Ty, ale no to je drama zase. Takže, Petr Tajný, a mám to. Jaký drama, prosím tě, vysoce ani nebyla. Hele, normálně, jde to, kousí to, polký to, sedle to. A hačí, hačečák. A palikám. Jo, a dobrý. No, polkal jsem to, aby to bylo. Jo, jo, já chápu, to je jasný. Všichni jsme to slyšeli, to je jasný.
No, jedna poliká. Ej, no tak, no tak, to je jasný, no tak, tak je to hotová věc. Řekneme Kováčkovi, že si vás bere, že jste přiděleno, to budete jezdit budu jako vy a Kováč. No jasně, když budu potřeba nebo tak, tak určitě. Jasný, no ty jo, tak teď jste potřeba zrovna, no. Jo, tak já se teda, děkuju, já jsem stát ještě. No, nejde. Za co? Jste se chtěl podívat, jak se jmenuji, že jo? Že... Já? Co? Ne, tady pan Červenovlasy, jinak. Zrzavej. Takže si mám pořídit nějaký jako oblek s kalhotama, nebo můžu mít sukni? Ty vole, můžeš mít co chceš, ale aby se ti dobře pak s někým jako pralo, víš. A, tak to já jsem právě pod takovým. Jo, se střelí, když bude... bude tamhle skákat po těch chodech. Aha, budu skákat, jumpovat. V vlaječku. Teď zrkajeme. Hele, jde o to, že třeba když nás někdo napadne, tak vy budete... Jo, ty, tak, oni pojedou chlapci za náma, jedou tamhle v Hamru, tak ho hned zbourají, že jo, po případě ho s pacifikou a jedou do hajzlu. Jo, policie pak nahlásí, hele, tady jsme měli tenhle problém a už to někdo aby to vyřešil, víš, o to ne, aby jsme jeli na majáčky a škujem to, no. Dobře, peklo, jo, peklo už má auto, to už je úplně Hamra, bude mít s majáčkama, víš. On má Hamra, tak to je Hamoun. Ne, Hamroun. Hamroun. Jo. Okay, ale já to by taky koupím Hamrouna, jo. Takže taky. Hamroun je nejlepší. Co jsi říkal, držou ne. Jadlo se známe. Tak pš, nevím. Tak pš. Hej, vločka by ti mohla dělat mámu. No, tak to asi nevím. Tak tetu. Ne, segru? To už vůbec ne. Bobičku. Dceru? Já bych byla taky to stepmám, nebo jak se to jmenuje. Tak mama kamy. Stepsis, ano, takhle. No. To by bylo ideální. Bože můj, co to je dělat ten jelito? To jelito. Jestli na koněvi? Boha jo. Tak čo? Tak, no tak, a kde jsou ty dva ty vole, co jsme tady nabírali, kde jsou ty idioti? No vy mu řekli, že na to sedou. Jo, no to je jejich problém. Popnu ty do prdela. Hele, na proč... Na do Bahamy k tyči. Rozumím, rozumím, proč je tady tolik fízů? No tady řešíme nějaký taky. Jo, tak mu hoďte ručník a pojďme hodím ručník a to... Ideálně, ideálně no, jakože. Já mám někde v autě. Já jsem umýval kolem pasu, ale všichni trpali, že nenosím po tím trenky. Mám sebe ty tyči všude zbyvala. No je, ale. V nemocnici to vadilo. Že mám imunitu. Jo. Ty ručníky potřebuju. Já jako se, já se jdu zeptat, jo, jak to tam... A kde je těch 10 tisíc? Tak ty už asi nebudu. Jo, to sápadne. Jo, a v té chvíli, jako, musíte jako logicky uvažovat, že to není nic proti vám, jo. To je objektivní chování vůči všem, který vám kazejí tu pověst, jo, chápeme se. To není jako vyloženě, hele já to řeknu úplně jednoduše, já kdybych vás potkal tam byla dobře. Mraky. Pojďte chlapci, buď tak Kováčku, ale... Koupil. Ty krávu. Ty krávu. Zdravím, 40 litrů. Dobrej. Dobrej. Vstupte. Vstupte, chlapci. No. Vstupte. Proč? Já jsem co? Vás našel. A co jako? No. Takže 10 tisíc, prosím. Jak 10 tisíc jako? No, no já vás jako. Našel první, že když jste přijeli. Že a co jako blbouní, že jste viděli anonymní nějaký to, tak jste přijeli jak tela a tyhle čekáte, že vám na desítku nebo co? No já tady pracu. Já nevím, proč Lela, že byste chtěli pracovat mě ve ochranci. Mám, tak to fakt nechci, no to je no, tak vidíte. Zvaně. Ale to ochránku moc dobrou asi nemáte, když jsem slyšel, že vás unesli zluťáci. To se myslí, že já neměl právě, víte. Jo. Jo, takhle. A nechcete striptera, já jsem nejlepší. Ty vole, jestli dokážete zastavit kulku. No já ty kulky spíš stavím, a dobrý, já to nechci vidět, já to nechci slyšet, já to radši. No prdele. Nemám vločku. Já to taky zvládám. Nevím, asi se šla. Ty tady je. Halo. Halo. Zasně, tady prosím vás ty majáky, ať odjede kamion a auta. Teď to dělám. Jo, pak asi tam přeparkovat. Ty vole, tak pojďte chlapci, jedem, ty vole. Kde? Jedem, chcete jo? To teda postavit, je, nebo jak? Nechci, nechci nic, ty vole, uchyle. Jaký uchyle se stejně? No to je stejný. Kováčku, jedem! To chování, tady jsem si s ní tedy udělal. Ne, jedu něco, jestli ještě ho nevidíte. A... Mě nezajímá, to je moje chroko. Moc řešený mi přijde. Ale... Je to řešený, jako když se to někdo co? Ze sboru, když se někdo ze sboru cítí blbě, tak pochopitelně přijde za někoho z vedení. Jo? No. Jako mi řekněte, co vás, a teď budu definovat slova, které jako byly řečeny, co vás jako opravně k tomu. Halo! No, kdo volá? Kdo volá? Kdo volá?
Haló? Co potřebujete? Já? A vy jste kdo? Plně na betonových dlaždic. Co potřebujete? Jo, prosím vás, vidíte betonový dlaždice. Já bych prosím vás potřeboval bych obestavit policejní stanici celou. Máte dost palet? Nebudete mi obestavovat policejní stanici, tajnej. A bodlíko, já se sýkám, tenhle se mi povede, já se sýkám, který čurák mi volá. No, co potřebujete? Co? Potřebuji ty vaše magory, já potřebuji vybavit těma věcma, že jo? Rozumím, rozumím, já mám zatím jenom dva. Kolego? Ne. Já mám zatím jenom dva. Rektujete mi dva. To byly čtyři, oni už vám utekli. Jo, oni ty dva, oni si dělali, protože určitě to byly ty žlutý, vole, já to říkal. Klá. Jo. Pošlete mi ty zbylý dva tady ke Black Rebelu, tady do toho outfit shopu. Rozumím, rozumím, vyšlu. Jo, jo, posílám. Děkuju. Jadar. Děkujeme, pa pa pa. Čau Glaciusy. Jo, pecka. Hele chlapci, vemte si Hamra a jeďte, jak byl Clucking Bell, jak je tam dole to převlíkárna, jo? Čeká tam na vás bodláček, dám vám vesty a samopalí. Padejte, holubci. Jo. Hele, paj. Co? Abyste se nám nestratil. Hej, neboj se nic, já se tady odsedím. Já mám u vás strach, víte, tak... A prosím vás, jděte mi vořeši, potřebujete mi zbraně. Palejte, paj. Jdu ti kopy bytíky, srna bytíky, pošlilej do nejty. Zaloutím, čau. Čau, Luxej. Teď jsem vráží jako děda. Ty vole, co se tam furt... Já... A začal jste do mě reálně útočit. Pobral jste to asi trochu jako hůř, než to bylo myšlený. Když to tady slyším, co... Myslíte si, jak jsem ještě pak řekl, no ušeďte, prosím vás, jo. No, tak přesně to jsem řekl jenom kvůli tomu, že tohle říkáte vy, takhle. Já jsem vám úplně slušně řekla, že tady upřímně se sem všichni chodíme bavit a je úplně zbytečný tady vyvolávat drava. A vy jste pokračoval. Normálně jste pokračoval. A ještě jste mi řekl, že v downtownu mě nikdo nemá rád, což je úplná... Řekni mu to všechno! Ale tady je policijní auto. Počkej, mám to zamčený. Teď už to je holda. Teďka ti nepomůže toho doktora. Je to extrém tam. Kdyby tam byla... Kdyby tady byl... Doktor. Koko. Starosto, můžete si prostě trošku posunout. Jo, jasně, pardon. Já přemýšlím, jestli vzít zelený nebo fialový, kde jich je víc. Já vím, že fialový prvé říkali, že by do toho šli. Chceš to opravit, pane tajné? Ne, nechci, děkuju. Tady pán by potřeboval opravit trochu. No, jo, to opravit fasádu. A že by to někdo nerozbíjel. Jo, ty krávo, to jsem měl s autobusem, jo. Kurvo, ostrý. Ty vole. Mají docela narváno. Máte narváno, čo koukám? Ano, ano. To je dobrý, že jo? No jo. To mám do penízky, že jo? Nevím, asi převodovka nebo něco mu kýkslu. Tak co? To prdele, pardon! Jo, kurva! Fuj! Co je celý, dobrý? Ty vole, tak co? Já na vás nemám čas. Ten přístup toho PDčka bude úplně jiný. A taky se zamyslete nad tím, jak vy se chováte při těch úkonech. A tak třeba zrovna když... Já jedu za těma fialovejma, aspoň mě budou kucka hledat a budu nervózní a... Co budu ty vole? Ne, ale budou majáčky, budou. Nevím, jestli tady na tom, ale... Já jsem se koukal. Hele, kde jsou ty fialový? Ty vole, tam za nima, ty jsou tam, jak děda bydlí, že jo? Krov, to je korab. A jdu za těma. Jestli tam dojede, ten idiot. Já mám někde tady doleva, viď? Jo. Chlapci!
Chlapci, halo! Čau, Blacku. Chlapci, halo! Chlapci, no, potřebuji s váma hodit řeč! Dobře, za 10 minut přijeď k nám. Kam k nám? Já nevím, kde tam, do Hudu. Do Udu? Au, do Šaludu? Tam přijdu. Jo, tak tam přijeď za chvíli k nám. Jo, tak já tam počkám, jo. Jo, za chvíli jsme tam. Jo. Těch bylo, kurva, těch bylo hrozně moc. To je aspoň pořádný gang, do prdeli. Pojď, já tady bydlím vlastně. Přijďte ke mně domů, chlapci, vlastně. Tady bydlím, ale ještě jsem tam nebyl doma. No mám domů, no, mám tam domeček. Tam prostě bydlím. Tam mám křečilko, televizi a tak. Tak, kde pak jsou ty? Ha! Vlastně si vás slech. Dobrý. Madam? Jo, pardon, zdravíčko. Dobrý. Dobrý. Jak se máte? Výborně. Před chvilkou jsem mluvil s vašima kumpána, kolegama, sourozencima, no těma, víte co? Ano. Jsou tady, to jsou oni, je banda. Jo, těch je, no. Mají to hezký, teda musím říct, jako budíte respekt. Šéfe, našel jsem vás, dejte mi 10 litrů, okamžitě. To jsem si mohl myslet, vole, pošlu ho sem a ona mi tady hned začne... Já jsem se jenom se, já jsem jenom konverzoval, jenom jsem konverzoval. To si ještě před rokem tady. Jenom jsem litrů naučil, našel jsem vás. Jenom jsem... Perverzáku starý. Jenom jsem konverzoval. Žádný úvěř jsem... Vy jste mě zval na úvěř, tak co ty vole, vy mě říkáte, že jsem perverzák, vy jste mě zval na úvěř. No dobrý, jedno, co si potřeboval. Chlapci, mám problém. Já jsem jestli si tady vybrat výpalný, no tak tě kopnu no, do já jsem, ale houbelec, já vám přišel na mino business. Povídej. Oh, business. Já, víte, já jsem tady někomu z vás říkal, někoho jsem se ptal na žlutý, víte kdo to je? Ne, jaký žlutý, Vágos. Povídejte. Já potřebuju hrozně moc, platím jako brutálně moc, chlapci, já potřebuji jenom pro dnešní večer velkou ochranku. Není problém. Jako v ochranku, kam jdeš, někam do klubu, nebo kam jdeš? Já bych potřeboval velkou ochranku, potřeboval byste byli ozbrojený. No, tak to já mám problém. Velkou ochranku s sebou, nebojte. Čekejte, já vám ji hned ukážu. Já myslím, dobře. Že jsme připraveni. Chlapci, já měl pro vás připravený teky, tak ani nemusím koukat, vy jste připraveni. No ty nám dáš. To vám dám, kolik vás je. Vidím, 3, 6, 7, jo? 7 teků? Máte náboje do toho? Jo, to máme, jsem si řekl. Potřebuji jednu zásadní věc. Povídej. Jednu jedinku. Já nevím, já jsem to nikomu říkal, vy mě přepadli, unečli mě, prostřeli mě do kole, ne? Ne? A říkali, že to měl zase ten rok, ten bývalý starosta, ten kokot, já jsem ho viděl v tom, v paletu byl. Že bychom tam zajeli, že bychom ho chytli pod krkem a já mu chci vysvětlit, aby jako si dal jako na mě pozor, že jako taky s tím. Klidu dědečku, neplakej. To bude dobrý, No, protože... To bude dobrý, dědo, neboj. Ne, neplakej. To bude dobrý. Boj se, už se... Dobrý, nevím. Přestaň, začíná mi hučet. Tak chlapci, tak trošku mi slza ukápla, šupaně. Helejte se. Komu mám dát zbraně? Ale náboje máte, nebo? Neboj se, to se, že? No, nějaký dlouhý by se hodil. Dlouhý, co? Helejte se, já mám... Dej mi ty zbraně. Já mám jenom teky. Já vám to dám, poberete to všechno? Jasně, že jo. Jestli za to zůstaví prachy, ty vole. No hele, ale je tam v tom paletu furt? Já právě nevím, to se musí zjistit. Já potřebuji jako prachy na auto, takže to beru. No, není problém. No hele, a uneseme ho, nebo? A vy jste šéf, no jasně, co jo, vidíte, jestli si mluví o sobě. Jasně, že jsem šéf. OK.
Tak hold jo. Ale ty se, šéfe, dejte mi na sebe taky číslo, ať se ještě tak spojíme. Jo. Tady, náboje máte? Jo, ty peníze, kolik že to chcete? Dejte se, zaplatím, dejte se na zbraně, tak až budeme práci, jak nám dáte prachy. Ale já si dějte 10 litrů za to, že jsem vás našel. No já, ale, to platí, nebo ne? Ale já jsem nic nevyhlašoval. Moment, někdo mi volal. To nevadí, já chci 10 litrů. Dobrý, halo. Kdo nemá... Tak posílám vám je zpátky, jsou vyzbrojený až po uši. To je hodný. Budete příjemně překvapený, podle mě. To jsem zjedavý, moc děkuju, Boninko, posílám. Dobrý, pošlu vám kost plný pomerančů. Taky. Jo, děkuju, pa pa pa. Taky. Jedeme. Tak co těch 10 hadrů bude to? Na co? Konečka říkal, že až po práci dostanete peníze. Ale já chci za to, že jsem vás našel. No ty vole, já jsem přijel za vám, aby, že vám není hamba. No to nevadí, našel jsem vás. Já není hamba, prosím vás. Chlapci, ano? Nemáš nějaký náboje náhodou? Ty vole, no nemám, tak musíme do ammunitionu. Do toho jdou normálně z toho, z ammunitionu. Jo? Nebo máme? Jo, jo. Počul bysme jednu karabinu? Kalejte se, já totiž budu mít něco lepšího, než máte vy, víte? Takže, můžeme jít, chlapci, můžeme jít na věc! Jo, já půjdu první! Nech se mi začíná líbit, ty vole. To jsem si doma smazil, do prdele, je to těžký jak krava. Smažíš mi to taky? Já jsem si to smazil. Když mě ty plánky mě sežnou pejš. Takže vy se pohnete a střílíte kvůli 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 kvůli. Tak to je prototyp, ty vole, je to těžký, ty vole, to se mi neřá, ty vole. Kurva. Ale my nepotřebujeme posekat asfalt. Rozumím, hele, chlapci, kde máte tou šifu? Jo, někde tady je, určitě. Máte vysílečku, jestli máte nějakou. Timothy, kde jsi? Jakoby, kdo to s ním řešil? Niku. Už jede. Už je tady za chvilku, tam jede ze spora. Máš náboje? Jo. Kde je ten váš je? Proč nás tady stojí ten autobus, ty vole? Co to je? Jo, to je zamkne nikoho. Jo. Tak to můžete vyzkoušet ten minigun. Já? No to je tvoje práce, ten autobus, nebo co to je? Moje. Koho? No ten autobus, to, co to má znamená? Čemu ti jsou tři, ty útavče? Hele, uděláme to na sedmě, máte nějakou vysílačku? Máme, no. Jo. Máme. Že bychom se hodili všichni na to. Mně jde o to, abyste ho našli. Jakmile ho najdeme, tak vy ho čapnete. A domluvíme se, kam ho přivezete. A já mu to vysvětlím. No dostane. Pak si s ním dějte, co chcete, jestli si někdo chce vás sice užít, nebo rozstřílet. Zajem je vůř. Jedinej, kdo by si to tak chtěl užívat, je Marlen. To je jedno, dokoliv, cokoliv. Mně by se líbilo třeba, kdybyste ho jako, máte pouta nebo něco, ty pásky, mám, nebo... Jasný, fofor pásky, jasný, máme šéf. Mně by se líbilo, kdyby paníka třeba jako na něj jako ty, tak ty takhle, jasný. Jo, na pana starostu, jo, třeba já nebo si a nechty, třeba, nebo, jasný. Já nevím, hele, dědo, uši, dědo, neboj se. Hele, uděláme to takhle, my až ho lapíme, tak já ti pošlu SMSku z lokací a ty tam dojedeš. Ne, já budu na vysílačce, to stačí říct. Dobrý, tak pojďme. Tak pojďme na vysílačku. Pojďme vysílačku 4-5. 4, jo. Moment, já to musím říct ještě chlapcům z mojí ochranky. Chlapci, vysílačka 4-5, jo, za chvilku přijedem. Ne 4-5, 4-5. 4-5? Jo, 4-5. 4-5! Jo? To prdele, ne, tak tam ne, vole, tam nikdo už je, ty krávo. Tak tam ne, tam už někdo je. Tam ne, vole. Hele, chlapci, pojďte. Pojďte 4-9, 9. 4-9! Do prdele, tam někdo byl, vole. Pek. 6-9, 6-9. Ne, už jsme 4-9. Kurva, napojili jsme se někomu na frekvenci. Bylo. Detail. Takže to, počkej, je palet to dílo, takže ne? No. No počkej, hele, a ty jsi říkal, že bude v palet tam. Tam nic není otevřený. Já nevím, někde se má nacházet, musíme to zjistit, kde se nachází a hned roztrhat vejpů. Jasně, neboj s ním zatočíme, ne? Jo, to zmetek to ti. Jo, dost. Pardon. A dost. Já tady bydlím kousek tady dole, mám barák, chlapci. Já jsem vždycky v sobotu, no, fuck.
už každou sobotu vynáším odpadky. Yeah. Tohle mě tam porazil nějaký kuk na pole. Vám furt funguje, jak vidím. I, jo. Chlapci, jenom jestli byste pak, kdyby... Jenom kdyby se vám chtělo, jestli byste mi vrátili ten nábytek, co jste mi tam nakradli. No to... Já si koupím jinak novej. Kalejte se. Ale všechno postupně. Vezli mě přes pilu. Byl jsem někde v té nějaké vesnici, takový... Znásilnil tě. Ty vole, naštěstí ne, já mám totiž zatavenou prděl, víky. Tak to je hodnou nos. No jdem dobrý, ale tak my se tady na to jdem podívat a pojedeme třeba to paletu. Okej, tak jedeme a pojedeme nějak za sebou? Já ještě jedu koupit tady náboj, aby všichni měli. Jo, to je pravda, to je pravda. Ty tři devítky. Jsme tam. Čtyři. Jo, čtyři, já myslím, že tři. Kde jste? Tak zatím tady čekajte, já se dobrou. Chci jeďte na benzínku, jak jsme tam u těch fajlových, tak na tu benzínku, tam se napojíte, pojedete se mnou, jo? Auto necháte doma, pojedete oba se mnou, kdyby náhodou něco teklo, tak mě budete ty moje chránit a bránit. Ještě jednou, jaká benzínka, nemůžete nám říct jako nějaké číslo popisná. Do prděle, nevíš, kde jsou? Grow Street. Jo. Grow Street. To je to ještě koťátko, no. Jo. To jsem slyšel. No, jsou to chlapci, to jsou v ochrance, my jsou tady první den, moje u mě, no, to je. Jo. Jde o to, abych měl štít nějaký, kdyby se to posralo, pojďte. Jo. No. Chápem. Ta zotavená prdel nestačí. To, bohužel ne. Tak. Dobrý, koupím ty náboje a jedu si do toho. Jo, koupí náboje, přijede sem, prostě já náboje. Máte všichni zbraně, jo? Jasný. Vole, co je? Mám tu arzenál, koukejte, mám tohle. Už tak ještě můžu posloužit, jako. Ne, klíč ne, ty vole, musíte být pivpavky, jo. Jo, aha. Vesty asi žádný nemáte, čo? Ten postal? Ne. Můžu si vzít? Nemáme vesty vlastně, no. Je, používám. Jenom si cigáru. Chlapci, přijďte, chci vidět, čím vás vyzbrojili. Tady dole je autobus, tak si přifrčte. K tomu autobusu. No. Potřebujeme postel, prosím. Jakou postel, ty vole, spát se nebude, vole, bylo prděle, prosím si přijďte, tady je takový autobus, tady jsme. 9096. Bože, to jsou ty lata, ty vole. Nebo jednoduše garáž 23. No, taky. Barví. Nie je zlej. Tak kde jste, Bořeši? To jim tady usolí, co? Chceli jste to? Asi. Já nevím, kolika řídí, on neumí řídit, nebo nevím. Aby vlastně se nestrazilo, pozor. Já jako řídit teďka nemůžu, jo, já tady si klepu ruce jak fuj. Doufám, že ne, no. On neví, kde to je. Já co? To si dělaj prděl, to si, tohle vám dá, děláte si prděl? Vypadáte jako Ghostbusters, ty vole idioti. Tak to asi zvládneme i bez nich, no. Hej, tohle je za mě jako dobrý, jo, neříkám nic. Tak dobré, tak se jdem podívat na paletu. To mám paletajnej. Ty krávo. To noční vidění, to mám proti zlodějům, kdyby vás někdo viděl. Jo, kde máte zbraně? Nic jsme nedostali. Nic jste nedostali, když vám ten kartel si bylo zbraně, jak to už je nedal. Jenom auto. Já vím tohle auto. To potom dostal do garáže, ale zatím. Tím máme jenom klíčky. Jo, pečka no. Tak jo, sejděte do auta, ořeši, se mnou nejedete, dobře, pojedete za mnou. Vole. Tomhle nejedu. Dobrý, se dáme do auta a jedeme směr paletu. Připravte se, pojedete přede mnou pojede, vole, Ghostbusters, jo? Někdo se mnou jede, nebo teď se vám čekal. A někdo pojede se mnou, doufám. Třeba slečna by mohla, ne? To je, že slečna k paru tajnýmu. Můžeme jít napřed do toho paleta. Je tu pilu, jako vemte první, asi přímo. Ne, nechcete jít tu pilu. Je to jako konvoj, nebo jak? Konvoj. Jdeme první paletou a pak tu pilu, nebo jak chcete? Máme jako první s majáčkem. Nebo se můžeme rozdělit. Vy pojedete přede mnou, ať jste co nejmíň vidět, ty vole, Ghostbusters. No tak ale jako majáček máme, tak oni budou hýbat. Sedni do toho auta, jít za nima už, ty vole, Juzo.
Pojďte se tady line-upnout. Před! Ready, ready. A snažte se být co nejvíc vidět. Taky. Jedem pomalu. Pomalu, jo? Ani tak, ať se může přidat. Jsou všichni, ne? To zbraně všichni. Starosta, na boji ochranku máte zbraně? Ame, ano. Doufám, že máte náboje. Kakao, ty píčo. Ano. Kakao. Na bobiči tohle třeba. Kakao je tam. A tři. O čo, já se bavu sebe. Jú. Mrvíme. I v životě, chlapci, i v životě. Nebudu pronou. Kdyby někoho z vás čapli Floydi nebo něco, klidu zaplaťte pokutu. Ne, klidu zaplaťte pokutu a pokračujeme dále, jo? Pokutu my se zaplatíte vy, ne? Samozřejmě, když to říkám, ne? Zaplaťte pokutu, já vám to pak proplatím. Ne, nenervuj se, dětko. Já se nenervuju, ale přede mnou jede to autíčko, vole, Ghostmasters. Bacha na tlak, dědo, bacha na tlak. Teď se mění, jedem do kopce. Matěj odešel, nevím kam. Ty třeba do prdele. To poslal do píči. Tak já to věděl, že něco povede. Ty jsi toho, chlapci, držte pravej pruh jízdí, jeďte v klidu, ať se neroztrháme. Jo, ať ty jsme jak ženská po porodu. Nerov kurva, musím s ním vidět. Jo, ale ty jsme přijeli přes to auto doslova. Tou dobu tam byl. Jo. Čau, rady se, já tě zdravím, ty kutu. A žiješ? Jak se vede? No, jakoby se zranění, no. Vračíš. Pardon, jsem měl chvilku. Chlapci, jak jsme na to? Všichni fungujou? Ne, šéfe. Šéfe? Ano, šéfe. Ty vole, já vás mám rád, chlapci. To si píšte, pane starosta, že to boje. Kde je lepší starosta? Nemám náboje na to, to je jenom... Jakoby... Jak to říct, klíč od města, jakoby, no, nebo takové, jakoby, trofej, co se předává, aby jako ten, kdo to má, tak jako pruka starosty, nic takového. Prostě for fun. Jo, maj sireny, jo. Korunovační klenoty. Jo, jedou. Jo, de facto má RPG. Akorát, že ono má funkční. Já nevím, jestli jsi to viděl, jo? Marty. Ale vybavili mě to auto a vybavil mě i ty dva členy té ochranky, jo. Pojď se, co jim dal ten blbec. Auto s oranžovýma majákama dali, vole, oranžový vesty. Jel by sločí vidění, bo. Krasorek. No, má, tady ty auta budou, no. Tak, ne, to je jedno, aspoň je prča. Tak
tak jim říkám, že Ghostbusters pojedou přede mnou. Tak to má být. Je nám jedno, jestli vyhrajem, nevyhrajem, jakoby jo, nebo něco, ale... Je, vem si, kolik lidí má RPčko, jo. Kolik lidí má nějaký RP a kolik lidí jsme do toho zatáhli, kolik lidí o těch věcech ví. Pohodně to má, jo, tak já jsem hodně necenil. Všichni v pořádku? Nervózní někdo? Pane starosto. Dobrý. Ano. Jídlo, pití máte všichni, jo? Jo, jo, jo. Já ne, jo, nemám, nemám pití. Já nemám jídlo. Nemám jídlo. Jo. Já zase nemám do čeho píchnout, víte? Ty vole, že by se někdo nabít? Ne. No nic. Šetrý nejsme. Nepočím. Nepodržím, jo, jo. Tak já jdu ze slečnou, jo, když říkám nepočím. Jo. To je první pila, jo? Koukněte se tady nejdřív, jestli nebude nikde v tom, tady v tom ústavu, nebo v té dílně. Rozlídněte se trošku. Jeba, sorry. Dobrý, šel. Jste tu dílnu přejeli? Pane, dneska točil. Dobrý, sorry. Tak bych mě to dneska točil. Asi bych se tam měl podívat, čo? Je pravda, zkoukněte zatím tady tu dílnu a jdem zkouknout kasínu. Pravda? Držte palci. No, ale jako jsem to nemyslel. Jo, to tady. Jaký to tebe zhodlo? Pělová motorka. Co to voní? Ale M5ka to, bávo je to, v obchodu s oblečením. Tubačko prostě. Ahoj Piko, děkuju za 6 měsíců. Ty mi zdaří se. To bylo mě ne, ale, no rok to, pan rok to musí být. Takový, vyškerý, bývalý starosta, šulín, šmrkaný. Vlastně teďka jsem viděl nějakýho žlutýho sportáka, co to nemohlo být on. To možný, že to jsou jako součást toho týmu, jdu do toho kasína kuknu, kuk, udělat kuku. Ale lava ne. Tak nejdu. Tak jdu. Jdu za flow. Dobrej. Třeba myslíš, že to dneska dá dětku? Ojíme. Tyvo ženská. To jsou... To jsou... Pane, tady to spíš budu mít to helmu, abych se musel sundat, aby mi nešlo vidět ty vlasy. Pohodě, není problém. There it goes. The lucky wheel is spinning and another fabulous... Poslouchejte vy, idioti! Vy jste si sem neměli zatočit, vole, vy máte jí prohlídat, kasinu si tady nejsou. Rok, běžte. Před! Paní. Jeden do inside tracku, druhý tamhle do table games. Já se natočím jenom. Ty vole... Našli jste něco, nebo? Je. Jsme v kasínu, akorát, že ty idioti, místo toho, abyste šli pro na kasínu, tak tady točí, vole, magoři. Já netočím. Dobře. Našel jsem bávu, jako, našel jsem chlapa prostě, co to, co je... ...o kurz oblečení. A jdu v banku. Tak co, zeptejte, ne, jestli neví, kde by našel. Musel zeptat. Já nechci pití. Těch 40 by nebylo. No je to. Dobrý, desítka doba. To je nedostat. Kasínu. Tak, tak to auto nám jako zítra přepíše. A prý nám nedá nějaký lepší. Jo. Prý nám bude dávat nic policejního, takže bude mít takhle. Jo, já jsem chtěl na ty... Dobrý. Nebyl tady rok? Nebo nikdo?
Nejde nikdo. To nám když tak potom dá pro začátek stačí. Jo, jo. Tady mohl být právě na tom, na tý pile, no. Na pile, rozumím. Seřadíme se venku na sednici. Není jisté. Jenom, stejně tam čídem, tady nikdo není. Jsem na pile a zatím tady nikoho nevidím. Jde ty vole, dvě stovky, ty vole, děkuju bot, dík. No jsem se nezval, stále tě sedu hovoří CML, centrální moc řekli sto. Děkujeme za dvě stovečky. Centrální mozku lidstva, mě zajímá, kdo to vždycky dělá. Jede. Na plene. No. Já už poutíkám. Kolik tam jako? Zítra? Přijde to zítra? Jo, asi jo. Jo. Kolik tak? Já nevím, jako vždycky, tak nějak. Dobře. Mějte se zatím. Jo, pa, pa, pa. Jedem na tu pilu. OK? Jeden člen ochranky se mi právě ztratil. Musel jsem se ho nechat v kasínu, se tam protočil za 100 litrů nebo čeho tak. Máme před váma asi co s Mářkem. Před? No. Musíme se nejdřív poskládat. Let's go! Hele, ty, ptal jsem se tady nějakého maníka na tý pile a starostu tady jen bývalýho neviděl. Ať to z nich třeba vyblátí, jestli třeba nelže, jo. Ne, ten nelhal, ten byl poctivý, to jsem. Přejde pomalu, pane tajnej. To nejede. Jo, zajďte na tu pilu, prohledat, prozkoumat, jakmile ho najdete, vzít ho, pak se domluvíme kam... Ale pane, kam ho dovezete? Můžeš být v Lidlu Lavane, vole, po obrodu. Jde ty vole, dvě stovky, ty vole, děkuju bot, dík. Vy si bot poslal dvě stovky? Já tě taky sleduju. Hele, na tomhle streamu jsou jediný boti, Nightbot a Vizibot, který tady mají neustálý suby, resabujou, a ještě navíc posílají donaty. Děkuju, ať to dělá kdokoliv, děkuju. Holomci. Slayera není. Mohl by být, ale není, no. Ale já věřím, že on přijde. On přijde a pro mě to bude svátek, ty vole, jakmile přijde, tak... Tak udělám pidli, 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 takhle si ho vykuchám. Jože má zbraň. Čau. Já? Všichni máme zbraně, jenom já ji mám vytaženou. Už jste ho našli? Ne, nikde. Ty vole, tak bude muset odchytit nějakého toho žlutářka, co jo? Tak odchytíme to žlutý auto. Roger. Tak čo? Fuj. Co si tady honíš? Brkali mi cel? Koukejme se holouku. Fuj. Radis, děkuju za dva gifty ty samy. Děkuju. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme samu. Jsi za kamiony tamhle, ty vole. Děkuju. A já myslím, že jako starosta máte kontakt na takovýhle lidi. Ty vole, no jo, ale... Se mu nebude volat, vole, že ho chce unést. Ty vole, děkuju, děkuju, že tam je někdo chytřejší. Děkuju. Není náhodou. Čau, smutný. Není náhodou, bývalý starosta zároveň realitní makléř. Já tu šedí. No, jakože bych tomu zavolali, že mě to koupím, no, tam jakože za barák. Zkuste to, ale vy. Vím, že to je pěkný hajzl. Ale tak počkejte, tak já mu zkusím zavolat tady, že mám nějakou nemovitost, ale tu, že bych chtěl koupit. Jo. Je to bylo zájčno. Tak stojíme. Co je, je ty? No, mně nejde otevřít mobil, nevím proč. Já usmuky. Já nevím, jestli je vůbec
Asi tu je, no. Postavili všichni. Jo, hele, tak já mu zavolat nemůžu, on není na stage, takzvaně. No tu není, jo! Není tam. To prtěle! Tedo! Jo, projde město, jestli uvidíme nějakého žlutěska, tak ho... Tak si s ním pokecáme. Jasně. Chlapci, nemáte někdo molotov, že bychom to kasino poslali ke všem čertu? To jsem ti teďka říct, že nemám. Ale to jsem měl. Co tam parkuje za auto, koukněte si někdo. No do prdele nic moc, teda. Čau Stromíku, děkuji za bytíky. Se pojď ke kasinu. Jo, jo, někdo tam stojí, vej. Zastřelit. My jsme mohli, vy co? Vystřílet tím kasino, jo? Taky dva super sporty, no, nevím, čím jezdí pan Rok. Taký starý Americe. Jo, jo, taky bílý, s rohama ve předu. Jo. Tak to je. Jeď do prdele! Jenom to proskoumaj, jdem ještě do té dílny, třeba potřebujeme nějakou žlutýho, tak si ho... Teď jsem byl v té dílně a ani ho tady neviděli. Ty vole, to je smíl. Spíl. Něco mu musíme províst. Něco mu musíme budu zanechat vzkaz. No, ale jak ty víš? Jdeme do města a koukneme tam, třeba tam ještě někde bude. To je možný. Zaskus vytrpím ho. Tak to otočíme, nebo pojedem tudy? Může tudy. To asi otočil, ne, možná. Co? To je kratší. Já bych tady něco provedl, víš jako. Jo, já taky. Palíme benzínku. Ty vole, já si myslím, že to nejde, Klory. Jde, musíte moc palit auto nějakou. To nejde už. No a co ten molotov, nemůžem to sehnat nikde. Ty vole, já nevím pravě. Mám zavolat. Jo, jestli víte o někom, kdo má, viděl bych to tak nějak. Samozřejmě. Líbilo by se mi, kdyby hořelo to kasíno, víte? Ale tak samozřejmě platí furt, jak uvidíte žlutý auto nebo Roka, tak se s tím zmuchlat pytel na hlavu a... Rozumím. Spíš ta pila, no, ale tako nevím. Skáníte, zatím se pojedeme projít. Ještě na tom. Jo. Vole, zjev se tady, holubku. Saš tečku. To bylo, já nevím, to jenom prostě jde o tu RP jenom, jakoby. Vole, mě taky dochází mezi, prděli. Ale už tu nikdo není, viď, u toho. Čeho jsi? U toho kasína, víš jako. To asi, nebo jedno auto jsem tam viděl. Už
Já nemám zápalky. Co ten mod? Řešil jsi to? Vystoupil do nádrže, mám tu bufle. Napadlo mě přistavit tam cisternu, co, kamionovou. Jo. A jdeme ji najít. Tady parkuje návěs, hned naproti tomu. Přes silnici. Tady je kamion. Kamion nemáme. Tak kurva, tady je kousek toho, ne? Počít si návěs. Co bylo? Já se vezmu práce kamionáka a můžu, no jasně, to vyklístit. Přesně dál, jo. Kasino hezky udělá to boom a dynamit udělá, bo já se zatím zajdu do tanknu. Jo, já pojedu za váma. Máte to nějaké chvíli? Jo, když to bude drahý. No, já tam pomalej žít auto. Chcete já tankovat? No, tady je drahý benzín. Jo, ale teďka najít ty kdy je práce tady vzít. Je drahý. A nejde, ty kačko. 9 hodin, ty. Očička. Vím, no. Mohla jsem nese ženu, nejde mi mobil, tak. Jo. Jo, jasně. Okej. Okay. No, má jsem tady mobil, protože to má úplně celý vyhodil. Mám kamion. Já to přerušil. Jsem debil. Tohle je tak debilní. Proč to nemůže zmizet? Co je, vole? Tak zaběs mu to stovku. Problém. Je problém. Já to s tím táčem nenapad, teda já s tím kamionem nevezmu to, ten benzín. A kdyby jsi vzal zakázku jako cisternu? Nejsem zkušený dost. Co s tím? Někde to ale jde. Leda, že šlohnu tenhle ten, stůj ty parchante. Šlohni ty nějaký! Kamion? Jo, stej. Stej u mám to. Máme. Nice, chlapci. Au. Tady. Tady ke kasínu? Přesně tak. Zanecháme mu zkaz, když už tady není, že jo? Musí na nás příště majzlo. Určitě, chci fotky, jo, jak to krásně hoří. Pro mě, za mě najďte na schody. Možná byste tam mohli připarkovat nějaký auta, no nevím. Ale počkejte na mě, já se jenom vezmu auto, prosím. Že tam dejte tam ještě nějaký auto, ať to udělá ohňostroj trochu. Tak já převezu ještě ten tahač. Mluvám se, spadl mi očička. Počkej, zajď mi k tomu táči, stoj. Musíte docela jenom, kde jste? To ukasím. Já
dostal? U kasína. 1042. Neboli paletopej. Jo. To bude volně stroj. Jo. Co mě předjíždíš? Klidně to postavte na schody. Ať se nikdo nedostane. Že bude ten kamion furt řídit? Někdo byste mohl to udělat storyčko, co ví na to? Tomu se spadl mě očička. Co neděje? Pojde. Můžeš starosto. Počkej, já se tam na ty skvěl. Přijď pro mě. Kdo to, komu jde fotit, tak sem pak pojďte to vyfotit, mě to bude. Chtěli jsme dostat roka, víš, Peklo? Já neotevřu mobil, bohužel. Chtěli jsme roka mu vysvětlit, že prostě se starou se také nejedná, že jsem si tady na jeho bandu. Že jsem nestřílil. Ale on tu není. Tu není. Jo, tak mu zanecháme vzkaz, tamhle cisterna u kasína, víš, paletu. Že mu zanecháme vzkaz. Aspoň si konečně vystřelím z toho dýkla. To je dobrý, můžeme to odbouhnout, pojďte to pak někdo vyfotit. Pojďte si jeden točit, jeden natáčet, jo, vyfotit, pak se zdejchneme, pak to tam můžete naposílat. To mi dochází, jo. Že dneska se nedá točku. No ale to asi musíte jít blíž, vole, abyste to rozstříli. Však tu nikdo není, v klidu, chlapci. Ale mě to natočte, vyfoťte. Teďka sem někdo asi jede. Oh. Ty rozstřelte to net. Řekněte jim, že kasíno se zavírá. Je to jdeme. Je to někdo, prosím, ještě vyfoťte to někdo. Kdo může. Ej, v pohodě, buď klidný. Tak to jde, že pojď to prostě dělat, dejte na Twitter. Co k tomu mám napsat? Pala na topu. Kasino je dneska zavřený. Napíš, starosta uzavírá kasino. Ne, nic takovýho, ty vole, vůbec. Moje zmínka nic takovýho, vůbec, ani hovno. Strada ne, pane starosta. Jo, ty vole, opatrně, ty vole. To by... Nevíme. Ty co? Ty to vyfojte, kasino zavřený. A víš, kasino z technických důvodů dneska zavřelo. Dobrá práce, chlapci. Jo. Zaberte ho, pak někdo jde. Nebafne, ale já bych potřeboval, aby to hořilo. Do města? Je tu někdo z toho, zapalte to kasino. Zavřete to. Města teda? Jo, jedem do města, ale naberte tady ještě Franklina, prosím. Kde je Franklin? Tam to fotí. Stůjte! Vidím na pile něco, pohyb. Jedu se tam podívat. Já nemám Twitter. Nemám. To jsem o tu měl. Kam je se jde? Kouknu jenom na tu pilu. Koukneme ještě na pilu, jo? Jedu tam. Ghostbusters, no. To nám udělal bodlák. Já vím, ale já už jsem ho tam měl, ale to vždycky se něco změní a... No, ho tam mám, takže ho musím znovu stáhnout. Vytvořit znovu účet. Napil asi nikdo. Jo, vypadá čistá. Chlapci, já jsem tam viděl nějaký pohyb mezi stromy. To jsou ty dělníci, to ty jo. Jo, já chci, abyste měli takovýhle. To na omra si necháš, uvidíme.
Dnes je kasino zavřené. Dobré, tak jedeme směr město, když nic najdeme, tak když tak to teďka pod dnešek necháme a kdyby náhodou, tak my s starostou budeme v kontaktu. Jasná věc, chlapci. Kam jdeme? Města. Já se vás neslyšel, se omlouvám. Pojď! Tak. Zburcala se všechny možný, zapojil jsem do toho policajty, kovačka, že jo. Do ochranky. Vám to letí, pane tajný. Kostel v paletu permanentně uzavřen. Nějaký hovor se rozhodl odpálit cisternu u kostela. Pará z podlehu požáru. No víš, to jsou ty vládní rakety. Viděl jste reklamu? No, jo. Jo, je to oficiální, uzavřeno. Prostě. Geniální. Počkej, ale moje točky. To nevadí. Kurva, vadí. Já jsem z toho začínal mít peníze, ale. Jestli tady je Andy na RPčko, nebo jenom přišel uzavřít to kasino. Víš? Takže, hele, máme RPčko zase na další den. Hele, jaselek. Ty auta nadskakujou, lítaj, halo. Se koupit z záznamu. To houká, peklo TV. Marty, dopadlo to podle tvých představ? Dobré, tak kluci z Balas jedeme k nám, až tam budeme, tak budeme naši vysílačku a jdeme náhodou, tak se zavoláme. Jde o to, že už máme jakoby rozjetý RPčko se spoustou lidma, o to jde. Dopadlo to podle tý představ. Aspoň trošku. Kdo tam bude poslední a posraný, kolik? Ne. Tak se připravte, starosto. Proč? Já se vepředu nedoufám. Doufáte asi špatně. Jak to? Za mnou byly auta, co bourali. To já nebudu. Já se nebourval. Pojď, tam mám turbo. Vypnu vaši ochranku. No, to můžete. Jo, pane tajný, kolik vám to jede, to auto? Jsem na 115. Na 100. To jsem rychlejší furt, že jo? Máte turbo auto. Přesně tak. Máte dobrou káru. Rychle, ale pěstila. Nám to hodí, hodnoši. Ještě jednou? U nás to hoří, nejezděte sem. U nás to hoří, nejezděte sem. Ty, já jsem to viděl, nějaký nemáme. Pičus nám to tu zapálil. Teď pojďte všichni tam k benzínce. Já jedu. Ale byl jsem první, takže. Dobře, Nero, my ti gratulujeme. Děkuji. Že to všechno tímhle jenom začalo. Slyšeli jste to? Ochranka dole. Nevím. Byl mafiánský bojevo. Blbý auta. To jsou žlutý? Ne, tak žlutá. Nebo jste někdo jenom nevypnul žehličku, ty vole. Já to nevím.
Jo, nevypínáš želičku. Dostaň děti pod toho jointa. Hodně jsem to tady jako pro tebe, jo? Kelly. Mě neříkej, ty vole. No, tak taky nejsem postraní hovno, nebo co to bylo. Dobrý všichni teda, kdo dovolíte. Starosto, my pak se tady ta rozlučíme a když tak budeme v kontaktu. Jasná věc, chlapci. To nevidím, no. Penízky budou, nebojte se, jo. Nebojte se ne. Nic. Vole, normálně to, vám to tady hoří, víte to? Jo, díky, díky. Tak kde to hoří? A tam ještě nejsem. Ty vole, moc to nejde, no. Jo, koukej. Hele, to bude ten autobus, co tu stále jsem vám říkal, že je podzeli. Ale hovno, to je pomsta tohleto starosto. Jo. No nic, já jsem vám říkal, já jsem vám říkal, že to je hajzel. Ale ne, to nebyl Andy Rock. To byl někdo jiný. Tak je to jasný, no. Ale ne, jeho komplice. Přesně tak, protože on je podporuje tady ty klumpy. Jo, tyhle ty nelegální skupinky, ty přesně teroristy, tak. Extremisty. Přesně tak. Chlapci. Dobrý, helejte starosto, víte, jde nás hledat a když jasná tak... Jasná věc, chlapci. Když tak volejte. Určitě budu. A děkuju, dobrá, chlapci, dobrá práce. To víte, že jo. A jaká odměna bude? No, teď jsem to říkal. No, prděli, jo. No. Je to tak, no, kde je šéf? No, tady. Čau, princezno? Tady. Jo. Ty, přestaň tady balit, dětku, vole. Ty jsem řekl jenom... No, řekl si, princezno. To se nesmí, nebo? Je to snad tvoje princezna. To je něco jedovatýho? No tak ty vole, když to bude královno, budu říkat královno, ty vole, kdyby to má prodavačka, když řekl prodavačko, ty vole. My říkáme Big, my říkáme Big Mama. Má pravdu. Big Unc? Jo, Big Mama, jo, rozumím. Jo, Big Mama, velká mama. Jo, no, ty, abyste kerej. Timothy. Co ty? Timothy, co Timmyho, ty? Pro tebe Timmy, ty, sar na to, Timmy. Timmy vyliš prdě, jo takhle Timmy, jo, já už rozumím. Ty hovore. Jaký máte ID? 185. A kolik tam chcete, kolik ho tam chcete? Tiborko, teda Timothy, Timmy. Kurva Timmy, vole, Timmy. Kurva Timmy, Timmy, ty kurva ty, no kolik? No, něco tam dejte. Tahle action stála? Něco tam dejte, neudělali jsme všechno, tak něco menšího. Jenom tam, tak jako mezi námi. Dobrém čas se nám dali, to si jako... To je vaše. Marley, v klidu. To máte na práci. Dobrý, tak když by něco, tak se zase rozhodneme. Jo, určitě. Tak jo, mějte se. Pa, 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 pa. Dobrý, všichni od nás pojďte na naši vysílačku, půjdeme to tady vyřešit toto. Přes jinak. Jede. Ochranka! Máme za váma. No, samozřejmě, přede mnou. Není nikdo na autě, doufám. Ať ten BMW nespát, víte? Ha? Jako by tady letěl fialovej. Dobrý, ale... Jaku jeden. Tak ty vole, co myslíš, že ten auto, holubku? Ochranka přede mě. A tak, čup, jedem. Jo, jo, do města. Samozřejmě, že je do garáží. Tak holubci moji. Ty pořádku. No, nevím, asi možno a nie. Aj nie? Co to je aj nie? Čo? Co jí nedáváte? Říkáš, že možná je v pořádku. To není na ní. No takhle. Že mě všechno bolí. Ježišmarjo. Máš všechno, co mám říkat já, ty vole, kolik je? Ty víte, jak mě všechno bolí? Čož pane, požrala ještě? Já se omlouvám, já jsem vás neviděl, že jsem vás kazil. Ne, to oni uklouš koupelně. Jo, přesně. Pane, tajný, já jsem jel a oni už byli dávno pryč a najednou jsem koukal, oni odvítli. No, to se stává. Prosím vás, že to se z toho vyspat vy. Jo. Já zavolám Gumovi. No, zavolejte Gumu. On vás vykumuje. Kurva. Jo. To je na hlavní garáž, ano. Jo, 25.
Chceš dobrý služby, musíš dobře platit. Tak Marty, my čekáme. Co to tam psal, že pošle top down, když to vyjde, vej, ty vole. Ještě málo. Popravíme roka. Ale je škoda, že tam nebyl. Já jsem fakt chtěl... Času dost. Nejdřív to budou takový oklepávačky. Kratičky oklepávačky, vole. A pak... On urazil ten maják, to je blbec. Jak pak? I čo? 2, 5, 7. 7, 5, 3? Já! Jak myslíš? Já se hej. V finále by mohlo být... Ty vole, unes někoho, jenomže já nevím, s kým on spolupracuje. To je napito. Ale získávat ty informace. Kranko, máte bojový úkol? Ano. Napište si to. Já vím. Hele, zjistíte, s kým Andy Rock spolupracuje. Zvládnete to? Máte můj telefon? Já nevím hlavně, kdo to je. Víte, kdo je starosta, takový bez nohy, furt se všude plazil, kretým. Jo, já jsem ho jednou viděl. On tady má se jmenoval vlastně Křepelka, myslím, že ten pán, on tady je jeho syn, já jeho bratr. Jo, to je pravda. Takový pečatý kretým, mu za flou. Jo, on tady, já jsem jmenoval vlastně byl ve službě, ty, ale kdybyste to viděl, on mě létěl po skále, jak... No, idiot, no je říkáte. Já všechno o něm zjistím, nebojte. Rozumím, helejte si. Zjistěte ty informace jenom kdo s kým pracuje, aby jsme když tak brali jednoho po druhém, aby mi zjistil informaci. Jo, jak se jmenujete, jestli říká on? Thomas White. Jo, tady máte telefon. Tady. A kdyby příště to, tak hned budete volat, jasný? Jo, počkejte, já ho hodím taky. Hoďte mi ho kolem vrku. A peníze dostanu? Jste jaký náročnej, ty ve. Jo. Moment. A si šetřím na autíčko. Jaký jako? No já jsem chtěl... jako máte vy, ale jakový starší. Tak to mám stačí 10. Ne, ono stojí 20. Vech, ty to... Jaký máte číslo? 283. Co ty se teďka řídělaj? Nevím. Ty vole, děkuju. Pardon. Jo? Tak. Pa, dobrou noc. Děkuju. A jo. Víš, další si koupí autíčko. Hned si ho nechá někde, že ho vytuninkovat. Jo, a už to jede prostě. A už to frčí. Teď jsou i nějaký zbraně ve oběhu, takže se bude se moc přepadávat, budou moc vykrádat, jo, bude se moc kropit někde, že jo, samozřejmě lehce, ne žádný takový to. Ten první si neřekl, protože končil, ale ten učina, ten si teda nikdy moc neříká, ale vždycky dostanou všichni. To není o tom, že by fakt jako děda držel kasu, nebo tak. Jo. Tak. Bychom měli. No, myslím si, že se máme na co těšit. Já jsem Peťa Tajnej. Tak jo, přátelé. Jak se to povedali? Povedlo. Ale zítra by mělo být taky. Uvidíme ještě, jestli třeba to nestřihneme třeba jiný den. Pač manželka má volno, dovolenou, tak uvidíme, jestli třeba bychom nečápli třeba pátek nebo sobotu, uvidíme, jo, já se tady potřebuji domluvit doma. Každopádně děkuju moc, bandasky, hlavně Vizibotovi, super, to jsem rád, že jste se bavili. Jasně, dobrou, děkujeme Vizibotovi, panu CML za ty donaty, děkuju za ty followy, děkuju za ty gifnutý saby, jo, děkujeme za re-saby,
Děkujeme za bytíky. Tady hned odkliknu. Tak a možná zítra nebo pocí. Čau, dobrou noc, kdo jde spát? Kdo se nebaví dál, tak přejeme příjemnou zbytek dnešního večera. Jo, to se mě netýká. Tak jo, jinak mám pro vás další překvapení. A to vám neřeknu, takový jsem já. Opět jsem nechal vyrábět nějaký různý merchový věci. A myslím si, že tohle bude taky zajímavý. A myslím si, že bych to dal... že bych to dal ještě tenhle měsíc, uvidíme. Záleží, jak budete hodný. Tak jo, hele, děkuju moc, mějte se být bandosky. Čus, bus, bambus, adios, amigos. Ty vole, Pecho, co to máš ty vole za emotky, ukáž. Ježíš, to je hezký. Máváníčko, srdíčko. A jo, no, dobrý. Hele, děkuju, čus, bus, bambus, holomci, a buďte hodný. A hlavně buďte zdraví. Já jsem Pecho Tajnej. Jo, protože já jsem Pecho Tajnej. Jo. Dobrý.